Všimli jste si jedné novinky na Peťovi? Ty kouty? Čemu ty se směješ zrovna? Zrovna kouty, co vidíš, to už nemám. Čemu ty, vole? Přesně proto nechci natáčet ty bonus, já nechci jako pomlouvat tej bejvalý. No ne, tak jak šel bych k ní, ať uvaří. Ať rovnou vím, dobře a dobře vaří. Že Borka třeba snese, když ten chlap není hezký a není to nějaký sex boy a tak to dále. To snese, no. Když má tyhle... Aj zlato. Sorry, jdu jenom možná se někdo ještě staví, víš, jakože... Nechodil by si holkou z Mekáče. To ne, ale jestli když je dobře p***a, vole, tak proč ne, když je hezká. Tenhle bonus je lepší než celý podcast. Dámy a pánové, vážení diváci a posluchači fantastického podcastu, vítáme vás v naší kompletní šestici u epizody číslo 43. Čau. Čau, Jitka. Zní ty vole, máme hodně za sebou. Dneska je to i Kuba, já jsem překvapen. A on předposledně říkal... No vlastně ne, zase tady minule. Příště tady zase nebude, protože zase někam letí. Ale na Danu Vávrovi jste tady vlastně nebyl. Je to tak, no. Já už jsem vyčerpal na můj slovník minule, já už tolik slov nemám zase. Každopádně chápu, proč... Vávra by to potáhl za tebe. Ty vole, za Dan to potáhl za všechny, no. To měla ta epizoda 3 hodiny. Kubo, 6 hodin jsme to točili. Jakože ta epizoda má 6 hodin. Kamo, já jsem tady sedět. 5 hodin. Já to někdo viděl, jako sledovat někdo. 300 tisíc lidí. Ale já tady seděl a už jsem usínal, protože už jsem to nechce bavit. On neví nic vůbec. Byl nezastavitelný. No když Kuba nic nesleduje, takže... To je moje kvota na celý rok, vole, 5 hodin. Já bych nedával Vávrovi dalších 5 hodin ještě na tomhle podcastu a radši bych ukázal naši nový monosuplementy. Máme L-arginin, L-glutamin, samostatné aminokyseliny. Tady máme kreáč a citruhin. Ještě víš, čemu je citruhin? Nevím, píč, jak už zase bije ty. A nešaj na mě, jinak ti zase budu nadávat, píč, že jste na mě šikanujete. Jemu to chybělo? Ti. V Anglii taky tak mlátě lidi? Kámo, mlátil jsem je. Jo, a ty jsi? Já jsem šel tak si pochválit kámo jednoho černocha takhle. Au, to bylo nejvíc. A pony mi říká, ty vole, ty už to tady zase dobře. Brichtu na tebe. A já, ale ne, tak víš co, zaměstnance. Dokud nebudeš krájet nožem na porcelánu a drobit, tak seš pohodě. Taky to dělal rád na začátku, já jsem to viděl. Co? Ne, teď to nový video u Hanze, že jo. Tam Brichta dostal hrozný bomby. Ježišmarja, že jsem to četl, že byl na něj zlej. Kdo? Peťu. Brichta. Že jsi to slyšel? Že jsem to čet, tam ty komentáře. Ty se na nic nekoukáš a čteš komentáře? Jsem neměl co koukat, no. Na ty komentáře se podíval teda. Když je největší nouze. A je to byla prdel, no. Ale jako... Ale chápu, když dojdou komentáře, tak se podíváš na video. Cože? Když dojdou komentáře, tak se podíváš na video. Tak. A jako, přeskakoval, jako nepřišlo mi, že by do tebe tolik jel. Mě to nepřišlo taky? Já jsem to říkal právě. Smáli. A jako jasně, byl unavený, točili jsme to večer, nechtěl už dát salámy. Točili jsme celý den. My jsme totiž stavili počítač, to vlastně jste mohli vidět teďka v pondělí, Leo, ale prostě, kámo, fakt mi přijdou ty lidi extrémně přecitlivělí na věci. Oni mu tam píšou, jak kdyby mu pobodal starou a okradl o prachy, nebo já nevím prostě. Jo no, ale jste hodný, děkuju. A mě včera stěhlo. To se musím podívat, něco mi uniklo. Hej, mě to přišlo v pohodě, a pak si čtu komentář, říkám, co je, ty vole, se to úplně hrotí. Já jsem se u toho bavil, vole. Jo, hele. Když jsem to stříhal, jako... Pohodě. Ale včera jsi měl svátek. Dneska ne. Dneska je mezinárodní den Downova syndromu. Prvního. A při té příležitosti, přátelé, v popisku tohoto videa budete mít odkaz na dobročinný spolek, který se zabývá touto nemocí, kterou Péťa netrpí. Takže tam bude gigius.com/slikordbender. Ano, dlouhodobě. Já mám plný zpívám. Instagram zaspamovaný, vole, přáním k svátku, úplně jsem ani nemusel na to klikat, vole, tam vidím všechno nejlepší, říkám, je mi jasný, co je dneska za den, ty vole. Minulý rok jsme to taky řešili na podcastu, ty vole. A nevyšlo to na ten den přímo, ne? A dneska to je přímo ten den, to je osud. Hele, k Dauňákovi ti popřeje víc lidí, než k Petru, no, jasný. No. Ty vole, mě popřeje víc lidí, ještě, ke všemu. A ty to ještě potrhuješ teď tím ježičkem, víš? Ty vole, vypadám teď jak zve, jak Vendetta, vole. No tak to si přidáváš hodně. Kusový body. Ještě to zkrať, kámo, ty jsi byl fakt nejlíp vypadající, když měl jenom toho krátkého ježka. Valkýra byla nejlepší, Firestarter. Do ten musí dorůst, do toho musí dorůst a to bude nosit. Tohle je fakt hrozný. Jestli se vyprodají GG boostery, řekli jsme si, že to bude příští rok nosit celý rok 2025. Jste si řekli vy. A ty jsi neprotestoval. Vůbec. Helmans to bude nosit. Všimli jste si jedné novinky na Peťovi? Ty kouty? Čemu ty se směješ zrovna? Zrovna kouty, co vidíš, to už nemám. Čemu ty, vole? Co je na tobě novýho, debile? Hele, tak to bylo skvělý sobě, jsem já. No nevšim... Já jsem je do té doby nikdy neviděla, jak měl dlouhý ty vlasy, tak byly schovaný.
Okay. Ty breberky. Ale to nemá tak hrozně ještě. Takže jste si ničeho nevšimli. To je jak McPlay, myslíte, že to jsou kouty. Ničeho jste si nevšimli. Ukaž, podívej se na mě. To je, Peťo, dobrý, je to fakt dobrý, je to zakamuflovaný úplně krásně. Podívej se na mě. To nemáš moňo trošku? Jo no, včera jsem dostal do držky, jsem přišel pozdě domů. Peťo, tak to expozně, prosím. Nějakým ošetřením. Tak pojď, řekni nám to. A co jsi myslel vůbec? Tak já to řeknu. Peťa má celou dobu nasazená nová rovnátka, aby se z toho nevšiml. Lucha! Ježišmarja, tak tohle je. Musím jsem s ním byl, když... No jo, vlastně on to ví, že? No, ale koukáš mu na kouty, debile, takže... A já na něj takhle dělám, a on... Já, no. Ale já už jsem to nebral, jako to je nový, když už jsem to viděl, víš? Kámo, jako, vůbec jsem se nevšiml. To mě nepřekvapilo. Malinko šišláš, ale jako koupuje malinko jen. To já mluvím, jak debil normálně, ale... A po tobě dneska jde, kouty máš, šišláš, vole, seš vezl. Ne, to všichni, co mají ty rovnátka, prze začátku chvilku, jenom jako... Mám rovnátka nejeditelný, no, chci mít hezký zuby. Abych byl stejně sexy, jak tady mý kolegové. Na sklonku života. Počkej, tak to si musíš koupit. Ale Kuba má nový, já se si potřebuji srovnat jenom tým a jenom. Kuba se usmál nejupřímněji ze všech, ten úplně naznačil, že to asi nedožene. Počkej, až za 10 let chcípne, jak tady budu já král. Tak musím dát ještě fazety a budeš mi nový. Kdyby byli zlatý, tak to budu sundovat, jinak to je. Jo? Máš zlatý zuby? Já? Jenom žlutý. Já je budu mít za chvíli zlatý. Dámy a pánové, dlouho jsme nenatáčeli podcast, bylo toho teďka hodně, takže vlastně byla měsíční pauza, ne protože bychom chtěli, ale nějak jsme se prostě nesešli. Janko se Sapčou stěhování, Kubovi by to stejně nevyšlo, tam nemusíte koukat. Já mám chlamošky od Vávry. Do nových prostor, Péťa bohužel se dostával z těžký infekční nemoci. Pohladný. My nevíme, jestli ho nakazil Dan Vávra, ale dostaneme se k tomu, je to samostatný téma. Spíš nevíme, to fakt nebyl joke, já jsem myslel, že se děláš prdel. Ne, Dan mi psal, že je fakt má. Ale a počkej, to... fakt Peťa od něho dostal plynu? Ne, já nevím, prostě jsem byl nemocný. A byly to ty chlamošky? To ještě zjistím. Dostal léky na to, jako kdyby to byly právě. A zabrali. Ne, já jsem řekl, že bych to mohl mít toho na, jo, tak já vám dám tady ty silný antibiotika. Dostal si léky na chlamošky a pomohli. Dostal jsem antibiotika. Viděl ten žlud čistý. Ježišmarja. Tak... To je přesně to, co si lidi vytrhnou z kontextu, jak jsem to říkal. Plicní chlamídie, ne pohlavní, i když my jsme nešli do detailů. Peťo, jak to je? Jak to chytil? No. Co, jak jsem chytil, nevím. Nešel jsi Dana doprovodit k autu pak? Jsem chtěl povozit v tom Bentley, víš? Ne, děláme si prdel. Maradán už nikdy nepřijde, ty vole. Každopádně bavili jsme se o tom Danovi Vávrovi, bylo to jako fakt skvělý, ale vlastně jak jsme začali točit až v 7 večer, protože on mohl až večer, tak jsme tady byli kámo do 1:30. My jsme utekli předčasně a stejně jsme tady byli dlouhé hodiny. A, ne, ne. A fakt jako Dana potřebuješ pozvat na 3 díly, ale jakoby, víš, na nějaký nerdí podcast, kde prostě jakoby fakt budeme řešit jenom ty hry a tohle. To by bylo skvělý, no, ta politika je, koho to zajímá? Tak, hele, tak jeho to zajímá, hlavně on je o dvě generace dál. To by zajímá politika. Jemu je 50 let skoro, jako řeší úplně jiné věci, má asociaci na obrany proti svobodě slova, tak dále, jakože dělá něco tady v těch politických kruzích a směrech, v té svobodě slova, co my jako, co, kámo, my hodnotíme, vole, v pořadu jdeme srát. Burkli Přemka Forejta, my děláme úplně jiný věci, než tam Vávra. Třeba by to taky zhodnotil, ale... Takže se omlouváme za zdržení, fantastický podcast samozřejmě pokračuje, měli jsme teda menší pauzičku, sešli jsme se tady, jak říkali kluci, máme nějaký nový novinky, které samozřejmě přidáváme, každý týden se tam něco děje, takže děkujeme moc za vaše nákupy na svegliv.com a jo. Psycho Bender. A ggboost.com, on je úplně mimo. Psycho Bender. Co tam hledáš, ztracený mládí? Já nikam nekoukám, já koukám takhle do blba. Držbu, nemám. Proto se oholil. Což je pár doma mladší. Jo, já jsem to chtěl točit sundat. A hlavně tady máš 3 fousy, kamo. Jo, tak tam jsem se neholil, no. To je mé bratka. To je mé bratka tohle, víš. Aha. Tady mi rostou 3 chlupy a tady mi roste. Každopádně někdo psal, že vlastně Péťa to vždycky si celý život si to přál udělat, ale neměl k tomu důvod, k tomu oholení, takže vlastně ho našel. Takže, až když jsem měl přítelkyně, jak jsem se mohl oholit. Tak, děkujeme samozřejmě za vaše odběry, komentáře, rádi se vás to baví, najdete nás i na Spotify a budeme točit samozřejmě i dneska bonusový obsah, vaše otázky na Hero Hero a pro vás, pro členy tady na YouTube a přišli bychom asi k tomu, jak se máte, takže já bych začal od Kuby, protože příště tady teda nebude, protože někam se chystá, o tom se taky pobavíme. Kubo, jak se máš? Ty vole, nejlíp asi, co jsem se kdy měl. Fakt? Já jsem spokojený, jakože teď všechno do sebe hezky zapadá a mám nějakou vášeň novou, což mě chytnu teď ten blok, takže já to kombinuju, prostě furt makám, tvořím, mám přítelkyni, zvířata doma, zdraví, rodinu, jakože všechno je v pohodě. A je to jenom přítelkyně?
Ještě jo, zatím jo. OK, všechno se mi zapadá, jo? Já, zapadá to. Adaptovala se. Ale ne, je to dobrý, jakože fakt teď mi nic nechybí. Adaptovala se, uvič. Jasně. Maria. Tepelná roztažnost. A je to dobrý teď, jakože baví mě všechno a právě se chystám teď na trip do toho Japonska skrz natáčení. To budeme dělat teď, no hlavně. To doufám, staráš sumo zápas. Sumo zápas. Koupíš si tam katanu? To nevím, jestli převezu pak zpátky. Jo, v kufru, určitě, pak. To ti dostanou certifikát, na letišti ti to musí zkontrolovat, dají na to nějakou tu a dají to do toho. A kimono si koupíš nějaký, teda, jak se to jmenuje, vy jste byli s Kubelíkem, jak se jmenuje ten jejich volnočasový oděv? No, mám tušení vůbec. On to řekl tolik, že se nepamatuju půlku věcí. A tam jako ještě musí vymyslet, co budeme točit, budeme tam jenom týden, takže chceme jako z toho vyždímat fa maximum, takže lidi klidně můžou psát, co by je zajímalo. Ale určitě nějaký japonský gym, to mě jako zajímá, jaký to tam je, to bude nějaký futuristický nebo taková fakt činkárna. Full day of eating tam dá. Tam jedou kung fu, tam se netvičí. Ale byl tam ten Leonidas a zkoušel si tam právě kamo, jako... přijde toho gymu a tam to logo Mortal Kombat. Podle mě, kámo... Get over it! Ale víš co, Leonidas má taky necelých 130 kg, vypadá jak dítě poproti němu. Mm. No ale ten český sumář nejznámější, on je jako světově známý a v Česku není, tak on má třeba 100 kg a poráží je. Jirka Procházka s ním točil. Jo, on je hrozně uznávaný, ale v Česku ho neznají. Ale ve světě je úplně tam legenda hrozná. Že je jako vlastně lehký oproti ním, ale poráží je. Mm-hmm. Každopádně, Kubo, ty jsi to řekl tak mimo řečí, jo, chystá ten trip do Japonska, vole, kdyby tam lítal každý týden, každý. To je hustý, ty vole. Jako je, tak je to bude to nový svět úplně pro mě, že jo. Stejně jak jsme dělali to LA, že jsme tam točili každý den prostě něco, tak stejně tak budeme dělat Japonsko, no. Jsi rozcestovalej teďka. Jo, pak chystám Island, až tam bude trochu teplý. No, ty spíš tam... ty sopky tam teďka řádějí. Teplý, kdyby mě viděl. Jak tě bude honit ta láva. Málem jsem umřel. Já, jak tam utíkáš před tou lávou, víš co? Jak ten Peter to bere, už se mu taví ten objektiv. A Kuba, ještě to ber, vole, ještě to ber. A ty lidi v komentech, to je rozklepaný záběr, to se mi nelíbí. It's lit. A ještě pak chci na Island, no, si jdu cestovat solo. Jako jenom zít, jenom já kameru a i bez Petra, jakože úplně solo. Hmm. Nechci dělat vlastně, není to promo, přátelé, ale Hanzovi jsem pořídil do, on byl teďka v Anglii, o tom se taky povíme, pořídil jsem mu kameru, DJI Osmo Pocket prostě. Skvělá věc. Tu trojku, no, jsem sehnal. Musím říct. A protože jsem, já jsem tam neletěl, tak jsem potřeboval, aby Hans natáčel, že jo. Takže to tady máme k dispozici jako a tyhle, Peťo, to až uvidíš. Já vím. Točí krásně, no. Ale jak se to ovládá? Ježišmarja. Vydril, my jsme to dělali. Ježišmarja, jo. Duklo to máme sem taky. Jím sprizoval. Hele, je to fakt... No. Oni to dostali zadarmo, já to musel koupit. Kolik jste? Ale co drahá? 8, hele, 15, 16 tisíc to kombo s mikrofonem, ale vlastně mě se ozval týpek z DJI právě, jestli něco nepotřebujeme, že dělá ve storu, takže mi dal vlastně slevu, 2000, takže to vyšlo na 14 tisíc. Ale ježišmarja, to je tak maličkatý. To je skvělá věc, no. Vole, fakt já, to DJI je do dobrý bomby. Chápete, jak dneska je snadný točit, přenášet content k někomu? Ty vole. A dřív, viď, tady byl s tím Canonem. Ale hlavně ty záběry, víš co, jsou jako stabilní, ty vole, hrozně všechno, jako mikrák máš, víš co, všechno to je to. Ty mikráky u těch. Jsem viděl, ono v té dvojky na tu trojku, to tak skok. No, je to, hele, takže... Hej, DJI, pošlete nám něco ještě. Tohle to si Kubo kup. Já točím na jakoby starší iPhone. No a na to bych se vyšel už teďka. Protože z toho iPhoneu je pain dostávat ty data a tak dále, tady vyndáš kartu nebo něco, víš, jakože to je... takový víc user friendly, ale je to tak malinký, to schováš do kapsičky. Já jsem to koukal. A když máš ještě ten port k tomu, všechno, ježíš, uvidíš, já ti to ukážu. Ono to vytrackuje tvůj pohyb, ne, když třeba takže půjdu. Jo, můžeš to mohnout. Jako, já jsem si koupil tu Action Osmo, že jo, a jakoby to, taky jsem s ní točil ten pochodou s 200 km bez mikráku a je to úplně super ten zvuk. Hele, jako bez mikráku jsem to zkoušel na tom expu a taky to bylo ještě slyšet. Tak tam je bordel, teď si vezmi. Jo, ale normálně jako... tak to bylo jako rozumět. No jasný, to je fakt super. To je přídavný prostě jako minisklo takový, který ti to rozšíří jako na široká. Na rybí oko, na magnet. Na magnet, to tam. Jo, to všechno mají na magnety, právě že to přepínání na cokoliv je úplně skvělý, že to je magnetický. Takže jenom bych fakt jako DJI je dobrý, pošlete něco. 4Dčko, tu kameru. Jsme pozvali na ten store, na ten opening, takže tam můžeme klidně jet. A dostaneme nějaký package třeba. Nejsem si jistý, na DJI store do Prahy. V Praze nový store otevírají vlastně. Jo. Takže dostali tady promo, ani že bychom tam jeli. Takže. Jo. Takže už tam nemusíme, jenom to pošlete Peťovi, jo? Takže chtěl bych tu kameru. No, ale nechtěl jsem se zaseknout. Že mají tu kameru normálně v obří. Nevěděl jsem, že dělají. Ty nějak se jmenuje, ale taky to je hustý.
Takže co si koupíš? Přeješ nad tím, no právě, že to je praktičtější než ten mobil. Ale hlavně víš co, to fakt je lehký, ty vole, nemusíš udržet ten telefon. On se hlavně vybíjí ten mobil hrozně rychle, když ale hlavně podle mě ani nikdo nevidí, že točíš. Ten telefon přece jenom jo, ale tohle vůbec, ty vole. Takže když to má on v ruce, tak to není vidět. Je trip do Japonska? To ano. Závidím ti. Vlastně když koukám na tu epizodu, tak to je čtvrtek, tím pádem v úterý tam letíme. Jo, takže to bude hustý, to bude hodně originální content. Chtěl bych, aby si mi poslal pohled. Z Japonska nemám. Něco přivezu? Ne, já potřebuji poslat pohled přímo z letiště, no mé hodit do post. Pohledy. Já sbírám pohled, já mám plnou ledničku z každý země, víš? A z Japonsko nemám. Jinak mám jako z hodně zácných míst. Mám i z Aljašky mám. Ale z Japonska ne. Co vy a Japonsko? Určitě. Chtěli byste tam? Ani jsem na tím nikdy nepřemýšlel. Jo, mě to líbí. Ale jako chtěl bych tam jít. Prostě. Já bych tam chtěl, když jsem viděl Duša, že jsem tam koupal Metal Gear starý. Kdo by tam nechtěl, to musí být krásný. To bych chtěl. Každý, kdo viděl posledního samuraje, musí chtít do Japonska, to je prostě... I Roman tam byl teď, tam dělal cosplay. Jo, no ano, to jsem říkal, ten třetí člověk, kdo tam teď byl. Ano, takže tři lidi tam teďka znám. Právě taky fotil, hele, nechceš triku no. Metal Gear a já hej, výzbrdě, já tam chci jet, no. Ty vole, takže koupit. Kuba se má výborně, těší se na Japonsko, s Petrem letěj, bude spousta contentu. Yes. No a pak se dál věnuju teď furt tomu boxu, no. Začátečnický furt. Jo. No, ale už přemýšlíme. Tomu se taky dostaneme, bude... ty vole, teď do prdele. Janko, kdy natočíme výzvu na Kubu? Co? Tak tomu můžu říct takhle, ne? Pojď ho vyzvat do prdele, běž k němu čelo hned. My jsme si to napsali, my jsme se tam bavili. Dobře, vy jste si to napsali, ale teď to pojď už udělat v reálu. Co? Red face? Musíme i u toho flipnout stůl a nadávat mu, nebo jo, normálně? Jako, je to možnost, vem tu pixlu na jeboho. A Sapčap k němu půjde, zaklepe mu na rameno a pak má facku. Ale teď já se půjdu vytrat do ruky, hodím to po tobě, no. Top. To tak děláš. Já musím hovna, ne, toto studiu nechci takhle začišťovat. My už jsi se to napsali, jakože... Co teda? No, já to ještě nemůžu potvrdit, protože tam zbije řekne všechny, víc men. Nezbije všechny? Tak postupně, more. Vždyť jo? A ty stoupnul do řady, kámo, a ty to tam sekej, vole, Bud Spencer. Tady si napíš 10, poješ od nejlehčí po nejvě... A nebo pojď od nejtěžšího po nejlehčí, ať už tam se si nemužíváš. Rovnou jako na main bossa. Yes. A. Od nejlehčího, že Janko poje první. Ne. My tam máme v jednání víc právě men, včetně Janka. Ale tak jako jedno je takový prioritní, který bych... Tak ho vyzvi, pojď pro to! Já jsem připravený, kdykoliv řekneš, prostě půjdu. A teď ho vyzvi, to je suchý. Se na to se koukne ten promotor a řekne si, ty vole, on tam spí, že ho vyzývá. A já chci mít hlavně fight minimálně po roce trénování, tím pádem to vychází až po novém roce, že uvidí. Jako... Ale já vím, proč mi to nechce říct. Kámo, on mi to teďka nemůže potvrdit, protože mi to potvrdí třeba za půl roku, tím pádem já nebudu trénovat ten půl rok, on bude trénovanější. Za týden. Přesně, chápeš, takže on bude úplně najete, já tam přijdu. Já se bojím, že on trefí poločas rozpadu tvůj, vole, nějakej. A víš, ten čas to prostě, jako vezme pryč ten fight. Že nějak se dojebeš a bude to v hajzlu. Ale Janko se teď srovnává. Ale Janko se teď tak srovnává. Jako. Za prvé já teďka srůstám a za druhé, jako kdyby já už jsem za tou čarou, že je to jedno, chápeš mě? Janko srůstá. Je mi to jedno? Jakože cokoliv mi uděláš, že jsem něco horšího měl, já nemám se ztratit. Já čekám, že bude zima, jako ty námrazy, bylo 30, spadneš zase. A... Ne, úplně na klid, já ti říkám. Ale... Kdybychom se domluvili, tam dojdu, mám pít. Ale to je fakt nejhorší, když jdeš s někým, co nemá, kdo nemá co ztratit. Taky mám radši pozici outsidera, no. Právě, jakože ta pozice underdoga je úplně krásná. Proto... Taky mám radši pozici outsidera. To je menší jako tlak na sebe. To je no, dobrý trash talk tady jede už. Právě, no. Hlavně bych to Janko to ani nepostřeh. Taky není možná úplně. Hey, Kuba, jaký mám radši pozici outsidera, že tě hnedka označil za outsidera. Ne, tak jakože, když se na to díváš čistě racionálně, jo, tak je mladší, větší, silnější, méně dojebanější a trénuje deal. Tak jakože... To skoro zní, jako kdyby měl vyhrát. Skoro to tak zní. Není ve všem úspěšnější. Co? To nebudem. Co? Nebudem. Ty se podívej, s kým chodí, ne? Nebo vlastně zasnoubenej. A já chodím, vole, s kým? Jako žumpou, ne? To tak řekl. On má hezkoblný. Dobrý trash tady. Ale že to tak řekl. Ne, ale tak jakože má Sapču, ne? Chtěl nám všem představit přítelkyni, už to neudělá. Jako. Já ani neřekl o žumpě, kdo to vybal, tak jako. Verčo, my jsme v tom nevidí, my jsme hodní. No, teď to řekni jasně. Kuba si nevidí do huby, to je trash talk před boxem, před zápasem. Tak Janko, pojď. Každopádně říkám, že mě vyhovuje být underdog, protože prostě, když vyhraje to bomba, je to tady. Když nevyhraju, nic se nestane. V časopise bylo underdog z Mostu a už si Janko bere jeho věty. Používá. Ne, ale seriózně, berže, kdyby obecně MMA jako amatéru, což my bychom aj po roce byli oba amatéry, je hrozně RNG, ale jako hrozně. Chápeš, tam začnou lítat kladiva a někdo jde spinkat a jakože jasně, ten lepší vyhraje častěji, ale to je furt tak strašně náhodný sport.
jako na ty nízký úrovni, chápeš? Já mám v kleši, že většinou, když to jsou fakt dva amatéři, většinou vyhraje ten, co se méně bojí a jako jde víc tvrdě. Přesně, přesně. A třeba, hol, tady, co nevím, jak na tom budeš za půl roku, kámo, nevím, jak na tom budeš za půl roku, ale můžeš dřet pít vteřinu. More, chceš fight? Ano, protože já teďka něco řeším s Kubou, tak chvíli to spíš, děkuju. Lidi sežerou, že se hlej na něj. Kuba, najednou vyzjeme. Stačí, abys drobil. Kubo, jakože nevím, jak to bude za půl roku, ty už... Andy, dej mu jednu, prosím. S kým bude fight? Já jsem zmatený, teď. S kým bude fight? Kubo, nevím, jak na tom budeš za půl roku, ale teďka ti můžu garantovat, že si ty rány bojí mnohem méně než ty. To 100% že jo. A že jsou mnohem víc ochotnej schytat než ty. No, 100% jakože to bylo vidět v tom sparingu, já jsem z toho sparingu. Ale já jako... jsem zase dostal od Kuby ránu jednu, která mi prošla, vole, a byla ostrá. Já poprvý, taky. To bylo poprvé, co jsem se mi před očima zatemňovalo. Do toho tréninku ale... s procházkou. Ale... Jakože já nemám nejmenší pochybnost, že ty, když mi dáš dobrou, tak jak jdu spinkat. Já jenom říkám o tom, že já jsem víc ochotný jako roztočit ty kola osudu a jakože hodit si kostkama. A myslím si, že ty tak ochotný nejseš. Já nejsem zvyklý ještě na ty rány, já byl jako špatný z toho sparingu, že jsem si říkal takový, ty vole, měl bych to jako dávat líp, ne, už trénu a měsíc. Přitom to je měsíce jako umět už něco, ale furt mám ten... Půjď sebe záchu, jo, ale máme jinou přirozenou povahu, jakože já jsem třeba, a když jsem se nikdy nerval, tak v momentě, jak na to přišlo, tak mě prostě přeplo, mě to bylo jedno, že jo. A si myslím, že tenhle povahový rys ty prostě nemáš. To se asi dá naučit, jakože... Dá se na to očekat, že jo. Oči, že jenom říkám, že čistě se. Jako povaha, z jakou do toho jdeme, je prostě jinačí. Jasně, že když to budeš dělat dlouhodobě, tak na všechno si člověk zvykne. Jenom říkám, že teďka aktuálně prostě třeba v té povaze si myslím, že mám výhodu. Jo, což bylo vidět i s tím Hanzem. Ale on se oťuká, to je jenom o tom, že to nedělá. My nedělali ještě ani jednou jakoby obranu, jakože jak mám bránit, až teď to drill. Já si myslím, že velký RNG to je ta váha. Protože když tě trefí, vole, náhodně 130 kg, vole, a má v tom tu sílu, tak mě si myslím, že u obou už je to úplně jedno, jako oba máme do síly na to vypnout toho druhého. No jo, to neříkám, jako jenom chci říct, že... A oba jsme prostě těžký, jakože samozřejmě máš, nevím, 10 kg svalu víc než já, ale na rovinu oba už jsme tak těžký, že už je to podle mě kdyby jedno, že? Ale pozor. Že kdybych měl být lehčí v tom fajtu, já to neberu jak nevýhodu, prostě neberu. Oba jste stejně těžký, ale neměli jste stejně těžký život, Janko. To máš výhodu. Kámo, vyškolí, já mám výzev od života, co on nemá. Právě, že Kuba. Kuba se bojí rán, ale ty jsi dostal tolik životních rán. Kámo, já mám jízvy na těle i na duši, co ani nevíte. Budoucí organizace, která bude pořád tenhle fajn, nemáte zač. Pěkně jsme to tady připravili, tu půdu na to, hele. Hlavně on má ještě kolena, on už ne, že jo, on má co ztratit. Underdog to nemá co ztratit, vole, prostě, životní rány, prostě, celý v hajzlu vlastně. U nás to hlavně dává smysl tím, že jako jsme stejná válovka. Kdyby byl problém jako vyjednání, hlavně to váhovka. Přesně. Ale tam je málo jako těžkých lidí, a když je někdo těžký, tak je vyloženě tlustý. Jo. A jakože OK, mám méně svalů jak ty, ale furt jsme podobný typ, víš, jako furt to není jako nevýhoda. A fakt si myslím, že jako mít ještě dalších 10 kg svalů, že to tě spíš jako zataví, že nevidím v tom nějakou extra výhodu už v tom fightu. Já mám právě v plánu mít tak 120, až budu mít zápas. No přesně. Pro mě bude jasný. Já si myslím, že těch 130 jako není ani výhoda podle mě. Ale je zase výhoda, že jakoby teď trénu, jak se závažím. Že pro mě to je jakoby teď těžký, bude to krát lehčí a lehčí. Jasně. Ale máme tam právě jedna jako tři jména, včetně tebe. Hustý. A jedno je jakože fakt velký, prioritní, který jako se úplně modlím a manifestuju si to, aby to jako vyšlo. No dotlačíme, kámo, je nás tady 6 u stolu. Pojď, já manifestuju, to nevyšlo. Jako, to jestli vyjde. Počkej, já to jako říkáš, jakože máme tam tebe, ale máme tam tyhle jméno, jakože, jakože vyžeží do pít. Když to nevyjde, tak půjdu. Tak kdybyste říkal holce na rande, hele, mám takovou hezkou holku rozjetou teďka, ale když to nevyjde, tak půjde mě. Jako právě. Jako jo. Ale sedíš na střídačce prostě, jako prostě, asi seš na spodním tom žebříčku, no, Janko. Ale tak to Kuba říká, ale to už je polojinvalida. Tam je underdog a i v tom žebříčku, ještě ani ne v tom faktu. Ale seš v jednání, to je dobrý, jenom prostě seš v jednání na dně. Ty vole. Hele, bude to určitě nějaká show, třeba tam vlídne pak Bender tě zachránit, nebo Sapča, víš co? Jak ve wrestlingu, jenom tu židli a rozbiju o vítěze. Ale Hans krákem dostane. Odhodí rozhodčího a půjdeš MMA místo boxu, víš co? To poslední kolo. My jsme se celou dobu bavili o MMA. Jo, MMA, tohle. No. Co? My řešíme MMA. Ano. Já nechci, co? Já nechci box. Já myslel, že box? Ne, já nechci box. Já taky, člověk, jsem překvapený. Já taky, kámo, ale... Já chci sázet, vole. Doufám, že to bude... Já kámo, chci sázet. Kámo, ale víš, jaký by to byl vejvar? Protože podle mě ten kurz by byl hodně na tebe. Aha. A představ si, že máš kurz třeba 3 a slezíš tam nějaký solidní love. Sať, jako. Že si vyhřezne plotky. Hej, to neříkejte plán, ne. Kámo, ale víš, jaký love bys tam dali vyhřezit? Kámo, nemůžeš o tom také mluvit.
Proč ne? Víš co, sadíme na to, že Jánko si ve třetím kole vyhodí kolena třeba a on, a on se stane ve druhém, aby dopíči. A ty tam v tom rohu jenom čik. A sad mi zpátky ty nohy. Jo, ještě nám... to tady provalit takhle, ty vole, biznis. Ještě přijede na vozejku na Amsterdam. Mohl by být kurz na ten poslední meniskus, co ještě mám. MMA, jo. Jo, já nechci box. Tak já měl už zkusku jako... A co ten box, proč ten box? I Fight Night Challenge, což jsou box, pak Clash, což je MMA a řešíme i tam jména, ale u mě jde o to, že ten první fight bude nejsledovaný, že jo, matkou tu největší auru, jakože bude na hovno, bude dobrý, dostane, dobije, nevíš. A ten první fight se potřebuje jako vybrat. To nevíš ani dobře. U druhého fightu, ne? No víš, protože už někoho viděl v prvním. Jo takhle, jasně. Ale počkej, takže Fight Night Challenge jsi box a i MMA, takže si dáš fakt tohle oboje, jo? A kdy budeš tady na MMA? Uvidím, co se naskytne. Jo, jakože jasně, ty si domluvíš zápas, budeš se připravovat buď to na MMA nebo na box. Takhle teď trénuji jenom box. Yes. Ale až budu mít... Já bys radši box nebo MMA? Fuh, záleží na soupeři. Třeba s tebou spíš bych chtěl MMA. Protože ti může prošlápnout to koleno. Tak, naopak, já tam cítím, že to je víc hratelný než jako box. To vůbec, kámo, v boxu bych si proti tebe neškrt. Fakt bych si proti tebe neškrt boxu. Jakože za mladí jsem zkoušel jako oboje a to MMA mi šlo mnohem líp. Upřímně, je mi jedno, v jaký to bude organizace, ale půjdu tam. Ježišmarja, ale prosím vás, pojďme, máme VIPčko, Golden musím, Tickets. Já tam půjdu. Kamoši, ty máš odhodlší ruku, jak já, ne? Za pay-per-view. Delší? No jasně, ale nohy. Co? Ale nohy. Jestli jsem někdy... Jako já v tom boxu, na tom záleží víc, podle mě. Jestli jsem někdy říkal, že nepůjdu na Clash, ale vy tam budete mít zápas, tak tam půjdu. Já čekám, že sadíš love a pak mi řekneš jako, to by bylo asi divný, kdyby tam nebyla fantastická pětka, ne? Kámo, ale aspoň pajdu na to musíš sadit prostě, to je tě napíná. Kámo, vsadil bych si, ale neřeknu ti na koho. Neřekni mi na koho, jenom řekni, kolik jsi vsadil a neřekni na koho. Kámo, hele, no maně, já nevím, 100 litrů klidně vytáhnu. Kámo! Jestli zápas, tak si to normálně... Kámo! Tak to já vytáhnu mega, ale domluvíme se, kluci, jak to bude. To taky, já sadím, jasný, vole, ale neboj se, já budu sázet na jistotu. Ty sadíš nabídku proti, aby to nebylo nápadný. Chápeš, přijdeš o 100 tisíc a rozdělíme si potom. Kamo, já tam jdu jako to, hrát hazard, já tam jdu jako investor. Ale prosím, radši nikam neinvestuj peníze, nejseš to moc dobrý. Jdu investovat. To bych to nedal na Janka, vole. Hej, hustý. Ale kámo, víš, jaký bude na mě kurz? Víš, jaký bude na mě kurz? Jo. Jako 1-0-1 z Kuby, moc nevyděláš. Ty vole, kámo, ty kdyby bylo 1,3, ty pič, on by to pak otočil, ten Janko. Kámo, si to zase děláš milion, na kurz 1,3 na něho. Kámo. Ale jakoby, na koho z vás mám sázet, já faním obou, že jo? Hele, víš co? Podle kurzu, no. Ne, víš co, prostě ty mě umíš překvapit. Že podle mě bys jako se mohl nastat. Hele, to bylo v tom Bojkovi. Ty máš podle mě nějakou agresi. Já už by do toho člověk. Nevím, jestli má nějakou agresi živočišnou. Kam? Má, no. Já ještě neměl jako fight. Já bych takový hodný fight. Že jo. Jakože nevím, jestli dokážeš být fakt takovej ten, co nepřeřeznu tohle v nějaký ten moment, víš, mě přijdeš takový, jakože... Ale zase ono pak jsou situace, kdy jako zachovat chladnou hlavu je jako výhoda, víš, že jako ta agrese je často výhoda a ne vždycky. Ale MMA si myslím, jako na ty vyšší úrovni, jo, na ty nižší, podle mě. Když potom jsi v něčem jako svázaný a musíš zachovat chladnou hlavu a dostat se z toho, a když začneš prostě agresivně, tak se třeba ještě víc v tom, jakože... Ty bere kyslík a všechno. Jakože ne vždycky ta agrese je jako výhoda, víš, co jako... Já to beru na ty... Já vím, jak nevíš, jaký chvat je, tak tam prostě ho potřebuješ jenom. Jako u těch amatérů agrese dělá hodně, u pokročilých tak míň, až už u profiku to neznamená prakticky nic, že jo. Hele, Pavlis, jste mě úplně zaskočili. Dobrý, ty vole. To bylo v tom filmu, že jo, Jurij Bojka, ne, jak mu ten týpek řekl, že sadil všechno proti němu. Kámo, ale já jsem Bojka, jak zápasem. A ten Bojka jeho to právě vyburcoval na to, že prostě je tak to rozmrtvý. Ale jak ten záběr, jak měl to vyhozený to kolo, to svázal tím hadrem a šel se tam rád. Takže před zápasem ti řeknu, že sázím na něj a ty to prostě, tvý ego to zničí tam. Ale pamatuješ si, jak měl... A on ti řekne, to jsi udělal dobře. Jasně, tam dával ten... To koleno. Kámo, miluju ten film prostě, Jurij Bojka, ty vole, miluju to. Jo takhle, takže uděláme taktiku, budeme v Kubovo rohu. Kubo, ale bude to jenom past, aby jsme Janka vyprovokovali. Aby to dal. I Sapča, víš, co tam musí být v tom rohu. No tak to Kubo! A vzneš to tričko. No to určitě. Ty hraje jsou tvý! A já vyskočím. A vyskočím z ringu a dažu bombit Sabinu, ne? Jo, no. No ale bude to mít views, víš co. Tam je, tam. Kubo, vyhraj.
Ne, my jsme seděli s Verčou jednoho stolu a pili to. A obě. Šáňo, víš to. Hojí do toho. A vítěz bere obě. No nevím, no, jak to Janko bude mít ty nohy otočený takhle na druhou stranu a ty tam budeš pít to Šáňo. To je dobrý, to se mu stává každý týden, když jde ze schodů. Pak toho Kuba jenom tak načal. A vypadat na tu židličku hlavu, to je. A Sobčan? Ty vole. Hej, ale v wrestlingu byl dobrý. Nehranej. Umíte si představit, nehranej v wrestling. To by byly fighty. Wrestling je hranej? Bude hranej, nebo je to wrestling, ne? Ale každý wrestling v Americe je jako hranej, že jo? Že jako show. Ale představ si, kdyby byla organizace, která by dělala takovýhle fighty, že tam máš židli, stůl. A umíš si představit, že by to byl wrestling a nebyl by hranej. Paintballový párky. To by byla prdel. To by bylo mrtvých, ty vole. No. Jo, no. A tak dal bych jim nějaký věci, jakože co se můžou zlomit. Fakt ten stůl, židle, baseballku ne. Kolena. Ty mikrofon. A dal bych tam sud klidně, hliníkový nějaký, všechno. Osnatý drát, vole. Hej, to by byla prdel. Tej vole, jsem debil. Teď jsem to zase řekl a někdo tu organizaci založí. Wrestling IRL, no rules. Tak ale to vždycky ten jeden chcípne, ne, ten zápis. Takže to je vlastně Mortal Kombat. Mortal Kombat, no. Mortal Kombat, no. A myslím, že to už trošku načukli v Římě. Máš pravdu, ale tam měli, víš to, zbroje a nějaký zbraně. Tady byste měli holý ruce. A každý by si mohl jeden item vybrat. Že by si měl vždycky těch 10 věcí rozložených. No to oni měli taky jako meč, ten trojzobec, co si ale oni si nevykali, na ně to padlo, random, myslím ne? Myslím si, že tam si měl 3 kategorie. Jo. Nevím, jak to dělalo. Když nějaký lepší gladiátor, jak jsi vybíral. Ale vím, že tam bylo jako víc typů, ale nevím, jak to dělalo. Hej, ale to by bylo fakt dobrý. Udělat fighty, že si vybereš 10 předmětů, jeden z nich můžeš použít, jakože budeš mít zlatou kartu, když už nemůžeš, tak ti tam někdo hodí na pomoc. Hej, to by bylo hodně dobrý. To by bylo hodně dobrý. Dřív nebyli rasisti, tam byly všechny barvy. Že to je Feťo dobrý, že když už nemůžeš, tak bys vytáhl jako nějakou zlatou kartu nebo něco a někdo by ti tam hodil ten předmět jako na pomoc. To by bylo hustý to. Jo. A nebo bys měl třeba pomoc přítele, že tam někdo třeba... Kamarád na telefonu, vypni ho! V tom Koloseu. Co mám dělat? Ale přesně to, jak tě škrtí a ty nechceš odklepat a budeš mít toho přítele na telefonu, který může jednou odhodit soupeře. A přišel by ten Hans, víš co, a odtrhnul by ho prostě. Ach jo, a on by to jenom jednou použil. Ale hele, kdyby to bylo podle Mortal Kombatu, tak tam může vytáhnout 9 a rozstřílet ho, že jo? Ale takže to, že v reálu to bude všechny hápka, že jo? Jsem chtěl souboj, ne? Zabíjení. To by bylo jenom dílo náhody. Ta smrt. OK. Byste zašli úplně... Těšíme se na budoucí fight? Hej, ale po novém roce to bude. Tak, no, to nevadí, kam asi počkám. Doufám, že budu žít. Kdo si počká, ten se dočká. Hele, to je doufám, že budu žít já. Jo, teď. Cože? Zpatně neumře soupeř. Co říkal, doufám, že budu doufám, že budu žít ty, abys fajtil. No, tak doufám, že to bude konečná operace vlasu teď a nebudeš muset nějak zrovna... Já už tam jdu naposled, já už jim říkám, co tam dáte a tím končíme. Jo, pak a až kdyby to náhodou bylo moc přes židli, tak to pak zholím a mám na háku prostě. Nevypadalo to špatně. A viděl jsi tu Valkýru? Ale jemu to fakt slušelo. Viděl jsi tu Valkýru? A ty jsi nebyl ještě do Plešata úplně, nebo? Já jsem byl jednou do Plešata, když jsem byl na první operaci, tak tam mě to předtím jako oholili a to jsem si říkal jako, dá se, ale jakože, chápeš. Ale měl sfousy. Jo. A vysypal Plešatej úplně ve sfousu. Jakože když jsi úplně vejce, tak se mi nelíbí, jako. Jakože to jako si myslím, že právě čím méně máš nahoře, tím víc si dáš. No právě, že většinu, co mají, jsou plešatý, teda nemyslím teda. Myslíš, proč by to nemohli myslet? Ale po novém roce taky. Že jsi si vybohal pivo, že jo. To je zákon zachování ochlupení. Čím méně máš na jedné straně, tím víc přidáš na druhý. Ty přestaneš holit. Takže když si volím koule, tak mám nechat prdel chlubatu. Jo. Dobře. Ale opaše. Podle toho, co chceš používat. Frýskut si udělal. Podle partnera, co víc vyhovoval. Spíš nevím, vole. Či co? Že frýskut si udělal vlastně v Turecku a pak si vohol všechny. A jakože nebyl spokojený, nebo proč? Já se to vypadalo na hovno jak u Janka. Možná nebyl spokojený, no. On vypadá jak záparák Staken teď, ty vole. Má jaký problémy teď. To má dlouho už. Chtěl, kdy nemá. 24.98, jak se jmenovalo. Od té doby má non-stop problémy ten kluk, podle mě. Jako problémy, nebo co myslíš? Psychicky mi přijde. Jo. To má většinu. Nevím, má hodně influencerů. A teďka frčí, že máš psychický problém, pak o tom natočíš video a vyděláš na tom na Hero, že to dáš jako můžeš na Hero. Ano. A řekne, že hele, chtěla jsem se zabít, ale tady na Hero si poslechně tě, jakože nebudeme dělat reklamu, ale jakože už mi to přijde docela bizár. Jako. Já jsem chtěl komentovat, že... No, ale pamatujete si o tom... Ona ne, jako nebudu... ...politizovat vlastní... Já radši nebudu komentovat ničí zle s těma hlavlasama, ty... Kamo... A kdo to je? Se krásná, Slovenka, krásná. To sami se bavíme, ano. No, ty stejný, jo? Ano. Ale co ti je? Ale kámo, Kardošová. Neznam. Ale krásná holka.
fakt mladá, ty vole, podle mě vydělávala cash, podle mě byla úspěšná, jako fakt. Svůj merch měla ne, snad dokonce. Několikrát. No s tím bývalý měli. Nation, ne, oni se rozešli. Neznám. No teď potom se to stalo, že jo. Takže se rozešli a ona to asi jako... Ty kokos. No. Nebo nevím, já jsem neslyšela ten příběh, ale jakože no, rozešli se a pak začaly ty problémy. A udělala o tom video, ale na Hero, jakoby. Co se stalo? Část. Tak přece se nezabij zadarmo, píč. Nechceš debilé. Business. A na Hero. Mám se sundat nebo ne? Ta anketa. No, pošle největší donate rozhodne. A jsme u té organizace, vybíráš si itemy, co bude? Přátelé, teď jsme řešili pasáž zhruba 15-20 minut, která bude jenom v bonusu, nemůže mít dát na online, jo? Řešili jsme tam témata nějakých úzkostí. A změnili jsme se v reakční kanál. Psychický nějaký potíže a tak dále, takže to tam prostě nechceme v té epizodě. Ještě u těch fightů, Jirka Procházka bude mít fight. Už teď hrznu. Jo, tak do dvou týdnů. Fakt už? Jo. To je UFC 300 s Rakičem. S Rakičem, jo. Takže... Hele, jsme zase u toho fightu, Kubo, ty si tam furt nabíháš. Jo, tak Jirka, že jo. Jirka, dobrý. Co on za Jiruše? Taky udělal výzvu na Instagramu a udělal to docela dobře. My jsme se i domluvili. A tam nebude MMA, tam bude box? My jsme se domluvili na boxu. OK. Potvrzený. To bude. Každopádně Honza je hrozný zabiják. Já vím, tak proto se beru, ne? Jakože ten si myslím, že on to dělal dřív ten box právě, takže on má výhody. Jo, tak máš nějaký ty pohybový vzorce prostě sobě zarytý. Já jsem třeba včera šel hrát fotbal a tam je v té noze, protože jo, to prostě pamatuje. No. Pak jde akorát spíš o tu fyzičku, no. Bychom to oba udechali. Ale box se dá udechat líp než MMA. Takže... Ale to je potvrzený, máme někdy... Máte termín? Já to beru, co? Máte termín? Někdy prosinec třeba. Hustý, ty. A po čem to bude? Fighterská. Jen tak. My to nedáme mezi lidi. To je, já to beru jako zkušenost. Počítej, že to nebude video? Jako přípravný. Jako se nemůžu podívat? Pro, ale bude spíš pro mě přípravný. A můžu se podívat někde na to, nebo ne? Ne. Ale můžeme tam moc být třeba, ne? Jako... Či to nebudem. No jasně, mimo kamery. Já jsem tohle totiž dělal, jestli víš, nebo nevím, jestli to víš, ale já jsem tohle dělal Pedrovi. Pedro, no jo, vlastně. No, vím. Tak ten normálně se připravoval na box, no. Ale bylo to vlastně v gymu s jeho kámošem, kde jsem byl jenom já jako kameraman, on, jeho ten soupeř a rozhodčí. No jasně, takhle měl fight i Vláďa s Housem. A oni měli fight? No, to nikdo neví, protože to bylo mimo kamery, že jo, bez Vláďa. Jo, počkej, Vláďa s Housem, já jsem si to splet s tím, s Exploiterem, sorry. Takže no, ty měli prostě taky mimo takhle kamery a tak, a já to beru jako jo. Pro zkušenosti. Takže vlastně tohle já jsem to teda točil, že on to chtěl jako na YouTube, to je jasný, ale točili jsme to tam vlastně nikdo nebyl, ale byl rozhodčí všechno a šli do sebe krutě. Jako. Právě chcem, my to jsem spíš jako z toho sportovního hlediska a nebudem to točit a nebude to pro lidi kvůli tomu, že chci si nechat ten první fight právě jako už mediálně a tak. Takže dámy a pánové, Scooby Angela bude na přelomu roku 2024-2025 buď to fakt velká mlátička, anebo velká troska, jako všichni z Bušej. Janko, Honza, Jiruše se o to podělej. Já to beru. Já jsem si jako splnil tu hlavní hru, co jsem jako chtěl, a teď jdu sidequesty. A jak ti Janko jako bude mlátit tou hlavou od tu a popěší mu ta myšlenka, já to beru jako takový sidequest. A to je můj mindquest. A z toho GTAčka jsem to wasted. Objevím u nemocnice bez peněz. Kámo, víš, co by mal. To se ti napřelo, co? Ne, já si, vole. Já hesový am. Tam by se to stalo, ty vole. Přijdeš o všechny zbraně. Já si představu, jak ten rozhodčí řekne fight a jdete naproti sobě a Janko blbě šlápne jenom, jak se přibližuje k tomu Kubovi a úplně jakou blbou, jak si vylomíš ten kotník. A hned se tam schodíš a Kuba tě začne dobíjet. Kámoš, jak to takový fight měl Kejta, jak jenom dal jeden low kick, sám si zlomil tu nohu a tím to skončilo. To je blbý, no. To je blbý, no. Kámo, kdybych to takhle měl, tak to by mě lidi nenechali už nikdy teda, no. To ani nemá. Kámo, ty by ses měl odstěhovat. Ještě víc na východ, myslíš, ještě víc na východ. No na Slovensko ne, tam ti to nepomůže, vole. Ne, podle mě on už je tak blízko u hranic, i do Polska, ne? Je to i do Polska. Už se přihlásil, že dobrovolnické armády, no. No jo, je to. Že Janko si může teď vybrat. Víš co, KS, buď to půjde KSV, nebo zase zpátky na Slovensko. Hej, dobrý, fajtění to máme za sebou. Ty Hanzi, vole. Tebe si necháme za chvilku, protože ty to budeš mít fakt dlouhý. Ty máš hodně novinek. A já jsem řešil důvod odmlky a tak dále. Natočili jsme video, i s klukama jsme točili vlastně Q&A otázky s novým prostorem. Máme nový firemní prostory a nový prostory studia. Dámy a pánové, takže tady to tam začínám budovat, teda budete to mít blíž všichni. Vypadá to hlavně obrovský, fakt. O 20 minut blíž, s tím, že to bude vlastně, tady natočíme 50. epizodu, poslední podcastu, letos jakoby, chtěl bych třeba v tom červnu nebo takhle.
pak se rozloučíme na léto a až v září to vlastně bude trošku jiným formátu, bude to vypadat trošku jinak prostě. Budeme tam mít větší možnosti, to studio je větší vlastně, no. Takže na to se můžete těšit. A takže jestli vás to zajímá, na Freakout Plus jsme o tom vydali video, jak ty prostory ukazujeme a i otázky a odpovědi. A já chci dělat časozběrný video z toho s klukama, kdy vlastně jakoby budeme ten progres, jak to i odsaď stěhujeme, jak to tam budujeme a to uvidíte někdy v září. A v září teda budeme už vlastně v novém točit teda. Takže jsem na to zvědavej. Opustíme Liberec, tady to hrozný parkování. A zaplatili jsme parkovný zase. Ajajajaj. Vždycky si to vyfotím a vždycky nic. A vy jste dostali pokutu tady. Jo, už hodněkrát. Kámo, protože tam máš 666 a oni úplně, ty jo, tomu nebo radši nedám, jo, se pomodlí. Kudu mu to neplatím, protože ani jednou ještě nepřišla. A teďka jsi řekl, teď jsi podepsal Ortel. Sorry hoši, platím to vždycky. A jak za dva měsíce už tady nebude. Každopádně já vždycky, ty vole, když jsem omylem zapomněl. No, tak já se teďka dostaneme k dalším novinkám. Kubu teda, co chystá novinky, jsme probrali. Ještě Kubo teda poslední věc, to si nechám za chvilku, až chvilku taky nemluvíš. Tak, tak můžeme, Peťova nemoc teda, jak to vypadá teďka? Jsem zdravý asi. Podcast jsme teda netočili, protože měl nějaký Peťa respirační onemocnění, takže jsme to vlastně jednou museli zrušit. Jsem zdravý. Jste mohli bez mě. A ono by nás tady moc nebylo, protože nemohl ani Janko se Sobčou. No, nic, měl jsem nemocnej, dostal jsem antibiotika, teď si jitnu. Jestli jsem měl chlamošky nebo ne, to nevím. OK. Plicní chlamidie, jo. Otestujem to. Otestujem to. Tak, teď bych se teda zeptal, asi teda Sapči s Jankem. Počkej, tak to bylo všechno, co se událo v tvém životě za poslední 14. Nic se neudálo, teď novýho, no. Chrchlal. Venku je docela hezky poslední dobou, viděl jsi to aspoň. To říkáš ty, já jsem tě včera viděl na tom Vovku, vole. No? Myslíš, jak neměl čas? Kamo, já jsem tam byl, až když byla tma už, večer, ale přes den jsem byl venku, protože bylo krásný 16 stupňů, ty ve úplně jaro. Včera bylo hezky, no, konečně už začíná být teplo. Kup si Kubo Helldivers na PlayStationa, můžeme hrát společně. No já radši hraju právě single a single je to na hovno prej. Ne, můžeš hrát i single, jenom lehký obtížnosti. Není ono. Není, no. Že to je hlavně multiplayer hra. Tak budeš hrát jako vedlejšáky, víš. Ale tam nemusíš mluvit nic, jakoby tam hrajem společně, ale nemusíš to, jakoby tam vidíš, co máš dělat, i když si nevoláte, jako. Mně se líbí ta hra, vypadá dobře. Ten vizuál je jako brutální. Já jsem asi na tom závislej. Mm. Bohužel. Jaký máš level? Protili jsme to do jedný do rána tady včera. Tady máš, spal. Jaký máš level? 18? Ty vole, já mám 15, vole, pařím nejmín z nich. Hej, ty vole, Hanzi. Ty jsi normálně prášil, fakt. A jaký máš hlavovku? Ty vole, vypadne max, ne? Jedinej z nás má čas pařit, kdy chce. A on řekne, že nejmín paří. Teď jsem to hrál dva dny, no. Já jsem to nezapl, si tady jako dvakrát, ale... Ty to on to včera taky malem nezapl, vole. To je dobrý, Janko, kdybys chtěl nějakou pařbu. Že nemá s tým autentikátor. Hrajeme to úplně všichni, i Puny to hraje. Ty nemám na to ani na znak času. Je to dobrý. To je dobře, že na to nemáš čas. Já bych furt drtil brouky. Tak. Sapčo, Janko, tak povídejte, jak to vypadá, probíhá, stěhovačky. Co začít? Je lepší jednou vyhořet nebo se stěhovat? Vyhořet. Vyhořet. Okay. Nebo takhle, stěhovat se ještě z jednoho místa na druhý, jako i to je hrozný, ale jako se stěhovávat dva byty do jednoho. Nedokončenýho? Nedokončenýho ještě, takže průběžně stěhuješ ty věci, co některé věci máme dvakrát, některé věci nemáme ani jednou, do toho některé věci nebyly hotové, nebylo tam třeba zábradlí a tak, hrozný. Hrozný, jakože fakt. Dneska se zrovna dělá zábradlí. Takže už konečně budeme moc spát nahoře v ložnici. Jak zábradlí, jako? Tam byly schody, ale nebylo tam žádný zábradlí, to znamená, kdyby si třeba v noci šel a spadnul, tak se zabiješ. Jasný. Jako je to dostatečně vysoko a dostatečně tvrdý, že prostě seš dead. Naštěstí se nikomu nic nestalo. Ne, tak my jsme spali dole právě kvůli tomu, aby jsme tam chodili přes den, kdy jsme normální a v noci rozespali, aby jsme kolem toho nechodili, že? Vím, co vám koupím. On koupil takový to světýlko, co se dává ke schodům, aby ne, kamo, takhle, ten barák má neuvěřitelný potenciál, tam jako bude všechno, on bude dokonalej, ale ještě není. Tam jsou ve zdích, fotobuňky, světýlka, tam je každá kravina udělaná, ale ještě není, že jo. A my jsme, když jsme tam přišli, tak jsme prostě spali na zemi na matraci. No do dneška. A
no do dneška spíme na zemi a jako nic tam nebylo, takže to bylo v podstatě, že ty jakože buď pracuješ, nebo stěhuješ a teďka je večer, uvědomíš si, aha, zítra vlastně točíme video a vlastně ta mechová zeď tam není, tak tam třeba do půl jedný do rána montuješ, pak se chvíli vyspíš a pak zase něco děláš a jakože takový, že nikdy věci nejsou dan, protože ty třeba celý den pracuješ, ale pak si uvědomíš, že jdu se dívat na televizu, aha, já jsem mu nepověsil, aha, já jsem tam nenatáhl kabel. Ono hlavně nejde, že jo, vy máte vypojenou, koukáte na ní, to vidíme v těch videích. Ale chápeš, že tam jakoby není moment, když si řekneš hotovo. A jako to bylo strašně ubijící tenhle měsíc, že to bylo, že to je jedno, kolik pracuješ, ono to zmizí. A vlastně nic z toho nemáš. No jakože, chápeš, někam se to posouvá, ale vůbec to není vidět prostě. Jasně, no. Tak to je prokletí domu, ne? No. To asi, jak máš dům, tak to no. Už je nekončí ještě, práce. A ještě když já jsem takový auťák, co má rád ty své rutiny, a teďka jsem žil v tom Brně pro boha jak dlouho, že já už jsem měl už tu rutinu, že prostě dělám tohle, tam mám klienta, tam mám tohle, teďka najednou jiný fitko, všechny ty klienti pryč, všechno to, co jsem dělal, všechno se totálně zbořilo a nahradila to jenom ta práce, že jo. Ale můžete mít ovčí farmu, ne? Tam by to šlo? Soused má ovečky a teďka zrovna je nemáme jak máme to velký okno na zahradu a nemáme plot, tak ovce chodí k nám na zahradu a skoro furt, protože tam ještě u toho baráku cítí bezpečně se, víš co? Tak, takže my prostě si ráno uděláme kafe a dva metry od nás prostě ovce a teď zrovna mají jehňátka. Takže zadní tak nohy do těch, do gumáků. Já miluji jehněčí guláš. Ne, tak jsou pryč teďka. Teďka je právě nemáme a nám právě oběma za Sabčou chybí. My jsme se na ně zvykli, to byl takový hrozně jako pozitivní moment, že si piješ kavču a vedle tebe je ovce. A my jsme si na ně udělali jako, že to pouto. Vzpomínáš, jak si je barana? Na salaši. Zhruba. S Petrem. Chápeš mě, že jak člověk to bral jak svoje zvíře, když to nebylo jeho. A teďka, jak oni jsou zdajeli v ty poudě, tak najednou ti úplně chybí, že máš prostě pocit, že člen domácnosti je pryč. Maruška nám chybí, no. Bob nám abyste chybí. Abyste pochopili kontext, tak si musíte pustit video Párky Jankovky s Petrem a Jankem, tam vzpomínali na minulost. Ale každopádně, teď už jsme v té fázi, že teď už to je jako kdyby to nutné je hotový a teď už to začíná být dobrý. Jo. Jenom říkám, že ten měsíc byl fakt jako extrémně náročný. Hrozně. Peťo, ty jsi tady vzdychnul. Ty jsi představil, jak je to náročný, nebo jsi vzdychal ani něčím jiným? Já jsem vzdychal, nevím. Ani. Já jsem tady slyšel, jak jsem myslel, jako, že to bylo... Ty se měl zeptat spíš Janka, co je lepší, jestli vyhořet nebo se stěhovat. Zeptej se ho ty, proč musím každou otázku pokládat já? No a brněnský byt jde vlastně do pronájmu. A lidi mi nevěřili, že to je ten samý byt, protože lidi, jak ho znali z těch videí, tak já jsem samozřejmě vypucal všechno, jsem vyklidil, každou zeď opravdu to všechno. Asi já už mám nájemničku, už mám do toho, že jedno. Nájemničku, jo? Tak to je odvážná, co? Na ten byt bys nepoznal, tam je jako, že on je fakt teďka fakt v výborném stavu. Jenom kdybych byl slepej, tak bych ten byt nepoznal. Ten kamo, byt on se fakt dával do kupy. Jak tam budou klepat na to okno ty lidi na hlavu. Tam se malovalo, dělali se všechny díry, zadělávali, fakt jako. A to byla taky ta část, že teďka kdyby v té mezifázi ten bytě stojí hromadu jako peněz, úsilí, energie, všeho. A kdyby nic, víš, že to je jenom taková ta studna, do kterého to padá, chápeš? A teď, až budeš v tom pronajmu, tak teďka konečně z toho něco bude, že? Kolik vůbec stojí ten dům takhle celkově se vším? Kolik to vyšlo? Já si myslím, že je furt méně než tvůj byt v Praze. Jo. Myslím si. To jo, ale tak on je v civilizaci, že jo. Cože? No, tak ta poloha dělá, tak ta poloha dělá drtivou většinu hodnot, no jako kolik to má rozlohu ten barák vlastně? Je obrovský. Metry, kolik to má? Ty jo. To je jedno. Přes 300 určitě, 350 třeba. Jenom barák. No, je to fakt obrovský. Pozemek 980, myslím. Ty vole, tak to je obrovský, no. Ale samozřejmě ty ceny v Praze a jakože na vesnici jsou úplně jiné. A tak ten pozemek byl extrémně levný, víš co, to je prostě... To bylo sídlo. To jsem kdysi brala od souseda, jakože já bydlím dva baráky od mojí mamky, takže to jsem tenkrát brala prostě přes známýho, protože prostě byly hrozně drahý pozemky a tohle fakt bylo jakože pár set tisíc. A lidi se od toho jako mají zkreslený, že oni vidí nějakého Pražáka, jak ukazuje být za 12 milionů a vidí pár pokojů, a pak vidí tohle a vidí, že to třikrát větší, tak si myslíš, tak si myslíš, že má 130, ale jako tak to nefunguje, že jo? Vůbec, no. Jde o tu lokalitu vždycky. Kdyby to bylo v Praze, ten barák, já jsem koukal, to je luxusní, obrovský. No to stalo Praze. Absurditu, úplnou. Ty vole. Tak 500 mega? No, v Praze možná i víc, myslím. Podle mě. Podle mě v Praze šílený. A na té Moravě je to jakože děleno několika, víš co? No tak jaký máte otázky na Sabču s Jankem? Povídejte. Zasnoubení. Ne? Už jsme zmenšovali prsty. To jsme minule neříkali. To jsme sedí. To jednově takhle? Ne. Ne, to jsme říkali. Jo. Minule na podcastu. Říkali jo. Jsme to. Fakt? Minule na podcastu jsme vám gratulovali. Ano. Co to už není tak nová věc. Nevím ani. Já jsem tady na to. To už je tak dlouho? Jsme se o tom bavili na boxu vlastně. Tak už máme datum svatby.
A neříkej to přesně. Nebudu to říkat, ne. To nečekali lidi. Prstínku. No právě. Našel nějaký starší prstínku. Kámo, počkej. Já jsem se nejdřív ptal jich jako dobrý kamošek, samozřejmě nikdo nevěděl. Hmm. Tak si říkám, OK, asi mi to dojde, ale zkusím to. Hele, ty máš prostě prstínky, které ti tak sedí, víš, jakože zjistím. A že ho proměřím. Ona, no mě nesedí ani jeden. A když jsem to z nich chtěl vytáhnout, ne, tak se ptám, že tebe fakt ani jeden z těch desítek prostě nesedí, že no všechny ty snubáky, co jsem dostala za život, mi neseděli, všechny mi padaly. Kolik jsi dostala? Ona měla několik snubák. No. Měla víc, já dostala. A co jak z toho filmu, ta nepolapitelná nevěsta, víš co? A kamo, a pak začala zkoušet a jeden našla, že ten jí sedí. Tak říkám, o dobrý, já jsem se tvářil, že mě to nezajímá, a pak jsem vzal šubleru a změřil jsem vnitřní rozměr, ne? Hmm. Tak si říkám, OK, jdu na jistotu prostě. Tak jsem se to objednal na tu velikost a stejně jsem se netrefil 2 mm. Hmm. A to jsem to změřil, že jo? O 2 mm, no. Protože to je jako 50 a 52. Kolik jsi měla, já jsem vzal 52. Kolik jsi měla žádostí, pojď mi to říct. Pojď mi to říct. Kámo, to mimo video, to je trapný. Počkej, tak, tak to nechme do bonusu. Hej. Tak tady do bonusu, tak Tome, ale. Je to jako taková vzácná událost, jako hodně, že jo? A ne, že to tady rozhazuješ. Je to pátek. Právě, ty jsi ve frontě, ty vole. Dejte to do bonusu, nedávejte to prosím nikam, jo? Později, tak tam už někdo je. No já se bojím toho, že zkazím velikost a úplně to zkazí ten moment. Ale to neskazí, jakože vždycky je lepší, když to větší. No jasně. A prostě tak, jakože fakt asi je blbý, když prostě... Když je malej. A jako ne to. A to zmenšení je úplně v pohodě. Ale můžeš třeba se podívat na mou ruku, jak je jako velká, můžu ti... zapučit. Ono problém je, že oni prodávají ty měřící sady, ty si můžeš objednat, ale teďka přijdeš a... Hele, jenom tak... Pro zajímavost, měř si... Až bude spát, víš co, jenom... Podle mě to musíš random jako, tašky, podle... Musíš jakože změřit jenom ten prstinek, co už má, co jí sedí, jakože není na varianta, podle mě. Ale hlavně, jakoby, nevím, že tak mají všichni, a myslím si, že jo, že prostě na každém prstu mi sedí jiný prstinek. Že nemáš všechny prsty stejně tlustý, víš co. A ještě jsi má cyklus na... To právě, že vím celou dobu, takže tady tenhle prst, který je jako právě na ty zásnulý prstinky, no tak mám uši mnohem víc, než ty ostatní, na kterých se normálně nosí prsteny, že jo. Protože normálně holky nosí prsteny většinou na ukazováčku, nebo tak, když to není ten zásnulý. A to máš větší, těžký, takže... Těžký quest. No víc? Se trefit jako. Hele, čtyři. Já jsem neměl koho zeptat. Kámo, já jsem fakt přemýšlel nad tím. Ale třeba já jsem fakt přemýšlel, já jsem váhal mezi 50 a 52 a já jsem fakt váhal, že vezmu dva. To je s tím, vole, když koupit prsten za pade, vole, tak koupíš všechny velikosti, víš co to není. Tak Kuba to nemusí řešit, ne? Dobře, vole, ale tak jako... Pak půjde vrátit jenom do zlatnictví ty. To prodáš za většinu ceny. Já jsem prostě krabičku s prstínkama. Měla Lenka a prostě jsem každý prsten byl jinak velký, já nevěděl jsem, jaký a kde. No jasně. Protože každý prst máš jinak velký, no? Ne, jakoby, ale ty prstínky, jakože jsem viděl, kde je nosí, jo. Tak ona měla několik prstínků, no poslal jsem to. Třeba palec, měl jsem velký, ten úplně jiný. Ho byl nechat s ní přímo jak zmenšit. Ale je lepší taky, mít no. Větší, než ho nenandat. Tyvo. Takže easy. No jasně. Easy. Je lepší mít větší, na tom se shodneme. Ty jsi tomu vyhnul, co? Cože? Ty se s tomu vyhnul. No, jasný, tak já to nerozdávám jak párky, vole. Jenom. Svoje semena rozdáváš jak pár. Kámo, ale tak to je perpetuum mobile, vole. Tatárku zmíš. To nedojde, víš co, nikdy. Co, ten párek, nebo zboží? Doufám, že obojí. My jsme to minule řešili, že Hans je v životě nešťastný právě, takže musí jako ještě hledat tu lásku. Je teď to jako nenaplnil. Starý kolena, že? Takže ještě vlastně musí... Starý kolena. Takže není to jednoduchý. Vlastně... Ozvěte se, holky, pomožte Hanzovi. Jo. On čeká pro kterou tu jednu splátku srdce mě, Kubovi. A prachy hlavně. A kdyby holky zajímalo, jak se stát Hanzovou manželkou, tak to funguje tak, že za ním dojdeš, vyspíš se s ním a pak takhle doufáš, že ti zavolá. Ne. Je to někdo jak tvůj fight s Kubou. Musíš si to ty holky manifestovat. Doufat. Doufat. A dá tomu sexu všechno. To jako. Když potom napíšu, je tam šance. Když ne, no, to stálo za hovno. Ne, nic, pojďme dál. Já už nenapsal po týdnu. Pojďme dál. Dobře. Počkej, já jsem spokojený. Jdeme dál k tomu vašemu bydlení společnímu, protože je to samozřejmě velký krok. Myslím si, že na fitness scéně jste asi podle mě nejsledovanější fitness pár. Nevím, jestli tady někdy byl vůbec nějaký. Nevím, vůbec já to fitness pár, co znám fitness teď. Asi jo, co? To jde až se sugar daddy, jsou takové hodně. Tak není pár. A nejsou fitness. Jsou. Vlastně jo, dneska už jo. Jo, jo. Loch Ness spíš. Já se zeptám. Janko, nejhorší a nejlepší věc na tom stěhování a na tom místě, kde žiješ? A pak to samý odpovíš i ty, Sapčo. Nebo máte nějakou nejhorší a nejlepší historku?
co úplně nejvíce poslalo, nevyšlo? A co boží? Na tom, že žiješ úplně na druhém konci. To nebyla jako konkrétní věc, to bylo spíš takový ten kumulativní věci, co ta tě postupně ubíjí. Ta frustrace dlouhodobá, jako, no. Že chceš udělat tohle, nemůžeš, chceš udělat tohle, nemůžeš. Mm-hmm. Chceš si vzít věci, ty jsou nahromadě. Ty vzdycháš. Jakože... Ty vzdycháš dohlas. Jsem odfrkával jenom. Tak ale na něčím přemýšlíš? Ne. Já jenom, když přemýšlíš na něčím. Tak víš, to on si řekl takový to, tyve, chci si dát večeři, ale musí někdo uvařit. Nejde to. Přesně. Já myslím, že říká, držu buanzi. Žena je strašně frustrující, když jak kdyby všechno je problém. Tak, já se tak jinak to vezmu. To je špatnou otázku, jsem položil, nikdo jiný nepokládá, takže mám jinou otázku. Sapčo, co po společném soužití tě na Jankovi nejvíc a co máš nejvíc ráda? A Janko, co nejvíc tě na společném soužití se Sapčou a co máš nejvíc rád? Že teď se to muselo projevit asi nějaký věci. Ten problém jako je, takhle, teď se to neprojevilo, protože my v podstatě jako skoro od začátku jsme spolu bydleli. Akorát jakože jsme trochu střídali jako ty domácnosti, že jsme za začátku chvilku byli u Janka, chvilku jsme byli u mě, tak to bylo jakože chvilku prvních pár měsíců, pak jsme se vesměs ustálili v tom bytě nebo v tom domě, kde jsem já bydlela, že už se jako v Brně, my jsme do Brna Janko jezdili jenom vždycky na otočku a zůstali jsme tam. Takže i pár měsíců předtím, než jsme se teďka se stěhovali jako do domu, tak jsme jako bydleli spolu v jedné domácnosti, takže jako tam jako extra jako rozdíl jako, není, teď to máš ale... podle sebe ten dům tam, že jo, jak jsi to jako naplánil, že teď vlastně jste byli, žili jste v bytech, které už byly nějak nadispozicovaný a teď jsi v tom... Hnízdě, jako ten bordel je furt stejný jako, a to je bordel, prostě on, byl on dělá hrozný bordel. On byl strašně optimisticky, víš, ty tam máš třeba fitko, ale nemáš věci do fitka. Takže jsme tam dali jako televizi, že se budeme dívat do cvičení a nemáme ani jedinou čelku. Máme tam takže, motorku. Takže mimochodem čekáme, až nám napíšete, že nám vybavíte fitko, jo? Potřebujeme dvě vybavit. Potřebujeme na firmě a ještě u Janka se Sapčou. Pravda. Jako mě na Jankovi štve jedna ta stejná věc dokola, to jaký bordel po něm je, no. A to on ví. To je náš největší styčný bod. To jo, kdyby, jak když se chovám přirozeně, tak dělám bordel. Takže to takový kompromis, že já, když se snažím, tak dělám tolik bordelu, že ne, že by to pro ně bylo vyhovující, ale že to schopna tolerovat. Takže když se potkáme uprostřed, tak oba jsme schopni to tolerovat. Ale tak. Jaký bordel? Jako hadry tam házíš? Nebo padají hovna za jízdy? Máme tak rozdílný jako standard co, toho, co je čistý. Víš, že já třeba vysávám podlahu, na které bych přisál, se dá žrát. Víš, že třeba mě nevadí vysávat, tak ho vysávám. Ale Sapča si myslí, že to je bordel. Jo, ano, má vysávač a pak máš takový ten kerchr, jak má ty točitý píčoviny s vodou. A teďka to fakt drhnu, já bych přísahal, že bych se z toho najet předtím, chápeš? A je to přijde špinavý, ale už jsem si to naučil, že prostě tak to chce. Tak on třeba, já nevím, on uklízí kuchyni, jo, on jde vařit a řekne, Lato, nebo já to uklidím, jo. A teď on uklidí tu jednu pánvičku a ty dva talířky. Ale už neuklidí tu mastnou prostě tu sklokeramickou desku. Pozvěte si domů Leo Britu, on mu to vysvětlí. Všude to teče, prostě olej stříká všude a to on nevidí, víš? Kamo, když já mám pocit, že jsem kompletně uklidil, tak ona řekne, fajn, udělal svoji půlku. Svou třetinku. To je stejný všude. Takže Sapčo. Všude stejný, já si myslím, no. Seš radši, že Janko doma dělá bordel, nebo aby dělal v bordelu? A dělá doma bordel určitě. A ne, my jsme jako našli svůj střed, prostě Janko dělá své maximum a pro mě je to minimum, takže my jsme se jako někde potkali. Tak lepší, než by to tak bylo v posteli. Tak se to jeho paše tam. No, tak Janko, teď ty. Ne, to samý, ten bordel. Jakože je Sapči bordel? Ne, jakože, že... Když na to přestanu chvíli myslet, tak automaticky jako kdyby nasadu ten bordelem. Víš, jakože je to něco, co permanentně musím řešit, protože když by to třeba dva dny neřešil, tak ona už bude jako nasadná, že jsem na to dva dny stál. Už zase jsem tě slyšel. Jsi odmlask teď. Já totiž mám takhle ucho, když na něj koukám a zdražně mi to sem vždycky jde, když něco uděláš. Já si to je hrozně hlasitý. Protahuju furt ty rovnátka, víš, se přisávám k hubě. Aspoň něco protahuješ, vidíš. A tak ono je to i hodně zkreslený tím, že... Protáhne ty debile. Ne, ono je to hodně zkreslený tím, že my máme každý jako svou oddělenou pracovnu a máme jako takovou dohodu, že ve své pracovně si Janko může dělat jaký bordel chce. Já mu tam prostě nesmím chodit uklízet, nesmím mu do toho kecat, prostě když tam bude plíseň prostě, tak já to nebudu řešit. Ale za to třeba v mojí pracovně jako nechci, aby dělal bordel a v těch společných prostorech jako aspoň trošku, aby třeba neházel, víš, to trenky na zem nebo něco, aspoň tak jako. Jenom že my teďka máme problém, že nahoře ještě úplně nefunguje internet. A v mojí pracovně aktuálně spíme na zemi, protože ložnice je nahoře a kvůli tomu zábradlí jsme tam nemohli spát. Upadnout.
Takže Janko ve své pracovně netráví moc času a tráví často v mojí pracovně, kde je zároveň ta postel, takže on dělá nejvíc bordelu v mojí pracovně, kde já chci čisto na práci, protože já pokud nemám jako čisto, tak nedokážu pracovat, myslím, to úplně strašně se. Takže ono je to teďka jako horší. Ne, ale že jako... Že nemáš takovýhle problém. Já chápu, jeho líto. Takže jeho relaxační zóna je teď moje pracovna a jako vysírá mě, že prostě strašně bordela v mojí pracovně, ale dneska se udělalo to zábradlí, ještě než jsme jeli, tak Janko to pomáhal klukům instalovat, protože to bylo strašně těžké, no celý skleněný, víš. Vzal se nový access point. Já jsem měl jeden a tak si řeknu, kam ho dám, tak ať má Sepča hlavně dobrý signál, víš, tak si mi to měl do pracovný nástroj, ať tam může dobře pracovat, no a mně nedošlo, že když ho dám tam a máme jeden, no tak já budu v prdě, jo. To jsou ty nevýhody toho velkého domu, víš, že prostě tam jako potřebuje na každý patrový finu prostě, chápete? Jako... Jsem rád, no. Že než přišly závažnější problémy, tak jste stihli nainstalovat zábradlí, aby to nebylo jak ve smrti s manžela. Takže zítřkem, vážení, se to všecko mění. No. Zítra už spíme v ložnici, ne v mojí pracovně. Nebudem mojí spát pracovně na zemi. Bude čist... Nebudem spát na zemi po měsíci a půl. Nebo jak... Možná jsme nejslavnější lidi, co spí na zemi. To je zdravý. A nám se tam spí výborně. Jo, to jo. Nám se tam spí skvěle. Akorát, jak máme dva matračky, tak se nemůžeme moc mazlit, protože pak se těma tělama jako roztáhneme ty matračky. Máme kotouče tam. Máme normálně, ano, máme parčinek ještě posapčí, tak jsou kotouče vedle matrace, aby to drželo u sebe. Se můžeme aspoň trochu dotýkat. Takže nechte to tak, ušetříte strašný bomby za postel? Jo, my spíme na zemi, Borec, za kolik máš postel? Ty ví, za kolik. Já ti říkám, že my se vyspíme líp. Tak jo, Janko, přejeme ti, aby se píseň nedostala z místnosti dál. A nebyly problémy, pokud tam nějaká bude. Tak. A to, že letím do Turecka, který jsem říkal, ne? Pojď to ještě říct. Ty vole, jo. Tady každý někam letí do prdele. Jo, tak já jdu. Anglii teď, vole. Tak na no, první vlastně. Ne, jasný. Přesně, potrefená u ty vole. Kamo, před měsícem jsem se měl jít na ty vlasy, ale no. Den před odletem jsem zjistil, že nemám pas. Že jsem ho ztratil prostě. Den, o půlnoci. O půlnoci, jak jsme se vraceli přece z toho, z Dubaje, tak jsem ztratil pas. Já jsem o tom nevěděl. Prokletí tvojí ex prostě, si stáhneš sebou. Přesně. Jo, a on si ještě smál, třeba den předtím se tomu smál. Že ha, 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 my jsme tenkrát neletěli kvůli nějakému pasu a říkám, no počkej. A pak o půlnoci říkám, máš pas? Jak to Sobča schovala ten pas, aby ho dostala? Bez tak to tak udělala, no. Každopádně posunul se termín o měsíc, samozřejmě hromada peněz ven z okna, nic se s tím nedá dělat, ale tím teďka úterý, no. Pozor na to, spolu letíme. Z Turecka se šířej mohutnatky, bavili jsme se o tom před podcastem. Můžeme ti dovést, chceš nějakou? Nechci to v životě potkat. To nesežere motor. 12 cm brouk největší na světě hmyz. Mohutnatka, to je jako největší hmyz na světě? Jak tu kauzu s těma, Boeingama jste registrovali? To se stalo. Prosím, Manko, nechci to slyšet. Naletím. Asi fakt nechceš, ale. Prosím, no. Nechci. Pojď, já už jsem přiletěl. Kámo, normálně některé společnosti, kámo, normálně Boeing má obrovský kauzy, že strašně na kvalitu a některé letadla mají dost velký problémy. A normálně ty vyhledávací společnosti už ti dali možnost, že si kupuješ letenku, odfiltrovat ty letadla pryč, aby jsi neletěl těma problémovýma. Jako, oni mají v historii nějakou závadu, kterou měli? Boeing už dlouhodobě není tak kvalitní firma, jak byla. Jakože kdysi to byla fakt jako úplně špička svého oboru, ale oni začali, změnili vedení a tím šlo čistě o love. Takže oni vzali všechny peníze, co šli do Viveu, dali do prdele, všechny lidi, co nadávali, tak vyhodili a vzali lidi, co jim jenom budou kejvat a všechny schopné lidi nahradili dementama, co jenom kývají. A teď, když navrhovali nový letadla, tak na to byl mizivej budget. Takže hromada, jakože anglický cutting corners, nevím jak to česky, že si prostě šetřil na čem šlo, aby to prostě jenom jako fungovalo. Jak bagety v Bagetery Boulevard třeba. Musí to být za 20. No jasně, ale tím pádem ty letadla měly nějaký problémy a už to i párkrát spadlo, už jako na to umřelo docela dost lidí, lidi se ozývali a jeden typek dokonce, co chtěl žalovat Boeing, tak řekl všem lidem, že kdybych se znežil, tak to nebylo to, to byl někdo jiný a pak za týden se znežil. Takže obrovská kauza, můžete si to najít na internetu. Každopádně některé ty problémové letadla. Expouznout data. Ano, a pak, ho se pak ho našli. I když sám říkal, že by to v životě neudělal. Prostě fakt jako kauza, jak blázen, klidně si to dohledejte. A teďka ty problémové letadla zareagovali ty prodejci letenek, takže si můžeš zaškrtnout, že ty nechceš letět. A vy najdete ti to letenky jenom bez nich. Ok, to je nějaký nový model Boeingu prostě. Jo, jo, ne, nechci kecat z hlavy, abych neřekl kravinu, ale dá se to najít, když za pět minut to vygoogluješ. Starý jsou lepší. No hlavně většina lidí se snaží už letat těma Airbusama, to je ta druhá firma. Airbus jsem taky do toho. No, protože on jako kdyby teďka se ukázal, že ten Airbus je výrazně lepší firma než Boeing. Jako a to je taky americká Airbus, jaký americký, to je ruský, ne? Já nechci kecat do detailech, nevím. Jenom Airbus je ruský. Klidně si to najdete, je to velice zajímavá kauza, fakt jako hodně zajímavá.
Okay. Myslím, že Boeing je Amerika a Airbus je ruský právě. Okay. Hlavně to, co byl Boeing, je dneska úplně jiná firma, než byla. Úplně jiná. Hustý, ty vole. A to je i Apple a všechno, vole, víš, to se prostě mění, vole. A to je Apple nelítáš. Airbus je francouzský. Oni byli světová špička, jakože toho, co dělali a teďka... Chápeš? Tak u Apple tě to tolik ne... Tak prosím, asi. Všichni, co někam poletíte, hlavně bezpečně doleďte. Ne, že by se to mohli ovlivnit. Tak Boeing. Třeba kvůli Kubovi nebudou muset rozšířit sedačku, víš co, a zrovna tam vypadne nějaká ta součástka kvůli tomu, jak to budou tam nějak řešit. Tak mi Airbusem, ale on je vlastně sedal na Netflixu, jak tam havarovalo to letadlo a oni spomuseli přijít ke kubalismu a tak. Jo, jo, jo. To jmenuje. Tom, jak se jmenuje? Society of Snow? Jak se jmenuje ten film v češtině? Sněžný bratrstvo. Je to podle skutečný vlastně, on, ale nejlepší je, že ono už to je vlastně druhý stvárnění filmový, protože už to bylo v 90. třetí dokonce. Že jo, já už jsem to myslím ano, viděl dřív. A to bylo taky hodně drsný. Jo, jo. To bylo taky hodně drsný a teďka je to prej úplně brutál a nemůžu se na to koukat. Já jsem ještě neviděl. Nemůžu se na to koukat. Jo. Je to prej dobrý. Tvé Kuba je tam španěle. Sežral za den všechny. Portugalci myslím, ne? Portugalci to jsou? Srsko tady Portugalci nebo Španělé? Brazilci? Jižní Amerika. Čilaři. Čilaři. Čilaři, dobře tam čilovali dva měsíce. Aha. Už jste viděli Dunu? Jo, no, určitě. Já byl v IMAXu, no. Tyhle, hezký, no. Hezký. Dobrý, ale nadprůměrný film. Taky mě bavil, jako můžu. Kajte si na to kouknu na DVD RIP, nebo jak se říká. Ne, to je škoda. Na kino RIP. Jo, kámo, on nešel do kina. A mě bavil ten soundtrack, jakože na tom. Právě, že a já jsem tam měl zvuk. Bez toho, bez kinozvuku by Duna byla poloviční zážitek. Přísám, že tam je potřeba ten randál, který tě úplně. Ten Hans Zimmer, každý film s Hansem Zimmerem musíš mít ten prostě zvuk z toho kina a ten se nedá napodobit. Mě to bavilo, jak to říkalo. A víte, jak to poznáte? Když si pustíte jenom trailer na Dunu, třeba na YouTube, normálně na domácím kině, ježíš, to je úplně tak slabý. To je, úplně cítíš, jak tam prostě ten zvuk to nemá ty brutální basy. Hej, ten zvuk to dělá strašně. To rezonuje jako tvým tělem přímo. A je to dlouhý film, což neprávě. Nebojte, už jete si to doma i u televize. Jo, jo. Jo, jo. Začátek takový pomalejší, no. Ale pak... Jo. Ono popravdě je to roztáhnutý jako vlastně na dva filmy. Necelý tři, no. Mohlo to mít třeba o půl hodinu míň výsledku. A jakože ten final fight mohl být trošku delší, podle mě. Spíš si ještě vezmi, že vlastně oni vystříhávali, že jo, strašně moc scén, takže vlastně to ještě zkracovali. A ty nikdo nikdy neuvidí, že oni vlastně nedělají director's cut, ten režisér to nemá rád. Ale líbilo se mi to. A já jsem koukal teďka zrovna. Předevčírem jsem koukal s českým kaskadérem, který dělal kaskadéra v DVTV právě pro tu Dunu a vlastně on dělá kaskadéra za toho, jak se jmenuje ten týpek, ten generál právě těch Atreidů, jak ho najde potom v té lodi. Josh Brony? Josh Brolin. Josh Brolin, tak tadyhle z toho vlastně on jakoby za něj, takže ve všech těch, nebo v těch scénách prostě se na něj zaskakuje. A ještě vyšel ten film, jak byl točený v Česku s Adamem Sandlerem. Jsem ještě neviděl. A to jsem viděl, bohužel zklamal. Já jsem z Čech. Zajímá, no. Mě to bavilo docela. Já jsem to neviděl. Já jsem vlastně pak od té, strašně dlouho to trvalo, než se něco jako stane. Než tam začne řešit to, co se jako děje. Pak už to by mělo docela jako, jakože, to je docela dobrý, ale strašně dlouho. Ten film se strašně dlouho jako natáhl tím začátkem, tím úvodem, podle mě. Kosmonaut z Čech, on to vlastně napsal český autor, který žije v Americe, ale sfilmovali to pro Netflix se Sandlerem a točili to v Česku. No. Oni ho tady lidi právě viděli někde v Česku. No u nás přímo v Československém Švýcarsku právě. Je třeba oni točili třeba 3 roky zpátky. Hele, točili to vlastně v podstatě, je to přátelé, asi 5 minut cesta od Hřenska vlastně. To je, bylo to v takovém kempu. O čem to vlastně je teda? Jako... Ono je to na motivy českého románu. Autor je český. Jakoby. Autor napsal nějaký román o kosmonautovi, jakoby, víš? No, jasný, díla. Jako, co tam jde, teď řekl Kuba vlastně tohleto. On je prostě na misi ve vesmíru, prostě týpek. A je tam v Česku vůbec, nebo? Jakoby, ten film je, jakoby, film... Ten film je, že on je český kosmonaut. Jo, ale ten jakoby... celý film je ve vesmíru, je nebo je na Zemi, jako tam. Jsou tam scény. Já jsem viděl jenom trailer, jak tam mluví s nějakým pavoukem, přišlo mi to úplně haluzárna, takže nevím. No, ono se na to musíš koukou moc jako nedá popsat. Jinak je zajímavý vlastně, že, nevím, jestli to víte, ale pokud se nebudete koukat na rozhovor v tom DVTV, počítám, že ne, tak ten kaskadér vlastně říkal, proč hlavně ty kaskadéři zaskakujou za ty herce ve filmech, když jsou bojové scény, nebo když jsou nějaký akční scény, nebo takhle. Aby se nepojeli a mohli točit, ne? To není ten hlavní důvod. To, protože většinou tam jsou takové bezpečnostní opatření, že by se jim spíš nic nestalo, ale víte, co je ten hlavní důvod? Aby to vypadalo dobře, protože ty herci nemají většinou čas se učit všechny ty věci. Třeba, když se převádí bojové umění,
tak vlastně berou tam kaskadéry, kteří dělají celý život bojový umění a mají přirozený ten pohyb, protože ten herec by to nevypadalo, že to dělá celý život. To třeba Tom Cruise to dělá sám většinou. Takže jo, jsou samozřejmě herci, kteří to asi dělají. Keanu Reeves, ten Keanu Reeves. Tu střelbu a všechno. No, Keanu Reeves vypadá jak profi, ty vole, střelec. No. Jo. Takže to třeba vlastně bylo takový, že jsem se nad tím jako ani nezamyslel, že to tak fakt je, že když se točí bojový scény a tak dále, tak tam berou právě ty profíky, aby to vypadalo přirozeně, že to jakoby ta postava dělá celý život, že v tom je odborník. A ve hře o Trůny tam byl ten Night King, ten slovenský herec, a vlastně kaskadér, a jim se tak líbil, že ho pak dali jako hlavního vlastně záporáka. Máš pravdu, no. On jako neměl žádný dialog, nic takovýho, ale... Ten byl taky v DVTV. Se drsně a jo, jo. Jo. Hodně obsazovaný je, no, taky ve filmech. Teď bude nějaký film o kaskadéru, že jo, s tím. Jo, Ryan Gosling. Jo, to vypadá zajímavě. To se Ryan Gosling, no, to je dobrý. Tak to jsme byli, no. Tom říká, že dneska na Netflixu vyšlo. To je podle té knížky? Problém tří těles. Na ty knížky jsem slyšel hodně dobré reakce. No. Právě doma všechny tři. No. Problém tří těles, nevím. Taky korejský sci-fi. Já nevím, jestli to je ono teda. Přijde mi to jak man. Problém tří těles, něco od vás, tak jakoby takový příklad. Když se takhle ty tři p***a zmáčnou. Já tři p***a jsem tam neviděl. Ale co vám můžu tří doporučit? Peres. Shogun na Disney+. On to vychází ale postupně, veď, každý týden. Jo, ale musím říct, že to je sakra dobrý seriál. No, k tomu. Protože ty koukáš na ten Shogun, já jsem si pustil ten Warrior na Netflixu, což je vlastně o těch Číňanech, jak je dováží, že jo, do TT. Tak v Anglii mi to Netflix neukázal. Tam je to v Anglii to je zablokovaný prostě. Aha. No hele, já jsem... Protože oni tam z nich dělají kokty z těch Anglánů a mají tam ty Číňany, jak vole, otroky v podstatě, je to o těch gengách jako čínských prostě, víš co, co tam dělají. A říkám, pustím si díl prostě. A neměl jsem to na Netflixu, prostě, no mé to tam je zakázané prostě. Tak mě nešlo, v Jirsku jsem se chtěl prostě. HBO večera, nešlo to taky. Tak ono Netflix je jiný v každém. Protože ho tam nemají. Jo, ale jakože já jsem byl přihlášený na svém Netflixu, jakoby. Až on ví, kde seš zrovna. A jíte se samý ze Strand Wars. Tyba, to je prostě. Jako ty můžeš být na svém účtu jenom měnit VPNku a furt ti to nabít na něco. Strand Wars bylo jenom v americkým, na americkém Netflixu prostě. Oppenheimer taky nebyl vysílaný v Japonsku, že jo? To je divný, vole, zrovna. O tom dělal dobrý video, Jirka vysvětluje věci. O tom dělal video, jak se vlastně staví Japonci k výbuchu. Měl jako atomový bomby, ne, obecně. Jo, to jo, ale teďka, jak se Japonci staví k tomu, k Nagasaki a Hirošimě. Jo. A jak tam je vlastně potlačovaný ty skutečnosti a tak dále, proč se to stalo vlastně, protože jakoby bylo to nějakým výsledkem, že jo, že válčili a nechtěli se vzdát a tak dále. A jak strašnou zbraň na něj použil ten Západ vlastně a ono se to jako potlačuje. Protože tam jako nemůžou moc, nemluví se tam o tom, prostě je to tabu téma. Jo, i lidi z ozáření, potom víš co umírali a všechno. Jirka vysvětlí věci o tom, má fakt dobrý video. To v tom díle vlastně mluvili o ty Godzilla, ne? Jo. To bylo v tom? No, ten režisér ty Godzilla, to právě chtěl jakoby, udělal ten film, aby to jako, byla to taková metafora k tomu, co se stalo. Metafora prostě. K atomovce, ta Godzilla byla. A oni to pak převzali Amici a úplně to předělali, že? A Amici udělali verzi, kde vlastně nebyli, jakož, kde to prostě jo. Úplně je to propagandistický jasně. Film právě, že jakoby můžou ty Japonci a ne ty Američani, jakože ta původní Godzilla byla jako, ta Godzilla předváděla tu atomovku, to je hustý, protože ona vlastně, ona jakoby tam, vole, radiaci, vole, plive a tak dále, Učila ty lidi se tam, vole, roztejkají. Má vlajku americkou. To ne. A on má víte, že Godzilla versus Kong? Další, jo. Godzilla, já jsem teď viděl, že to bylo snad v Godzilla nebo v nějakém filmu, jak vyleze z toho moře, že rozjebává tam ty lodě. A že nějaký grafik jako znázorňoval, že vlastně stojí, vole, nějaký hloubce kilometrový prostě na hladině, že jo. Že to je píčovina, že uslá být kilometrový boty. Tak to bylo jako memečko. Říká, že Godzilla je nerealistická? Ty vole. Neser mě. Hele, ale pozor. To mi dělá. Nerealistický je, že Godzilla. Tak kámo, třeba Kong se třeba z desetinásobil mezi filmama, aby se z něj mohl rvát. Třeba on byl velký, třeba kolik, měl třeba, nevím, 7-8 metrů na výšku a najednou má 80. Každopádně, ale co není, může být, viděli jste ty brouky, jo? 12 cm. Ne, Bůh ví, co tam je, ty vole, ještě. Ne, a že jinak, prostě... Jde to z Turecka sem, no, tak pozor na to, Jan. Chápeš, tak 10 let zpátky stačilo 8 metrů, teď už potřebuješ 30. Všechno se zvětšuje. Ne, perma se zmenšují. Jenom je víc čáků. Shogun jsi viděl teda, nebo jsi na to nekoukal? Já viděl, a možná až to vyjde všechno, protože mám rád, jako už jo, to jo, právě, že jsem udělal chybu. To, hele, končí to jak hra o Trůny.
každý díl končí tak napínavě, že úplně ty vole týden, ale musím říct, že je to, já miluji jako tu japonskou prostě tu mytologii, nebo jako i celý ten lore prostě a tohle to, fakt se mi to líbí, ale je to hodně takový hra o trůny Páno prstenovský, takový mi to přijde, je to fakt pěkně, že Shogun je a fakt dobře. A jsi hrál Ghost of Tsushima. Já jsem dělal Shogun. Já to miluju. A takový bude, God of War. A teďka bude DLCčko na to. Aha, super. A já to miluju, já jsem to sjel, mi to koupil Péťa v Dubaji. To je fakt dobrý, fakt dobrý. Dárek. A ještě vyšel seriál Gentleman, o Gentlemani. Jo, kam na to? Viděl jsem. Hele, vole, díly mám koukáš na všechno, ne? Je to dobrý. Tak já, vždycky, já nemám čas, vy na všechno koukáte. Ale já taky nechápu, jakože že jsi teďka vyměnoval úplně stovky hodin obsahu, ne? Jako, koukám večer vždycky na jeden díl. A ty Gentlemani jsou dobrý teda. Jo, jo kámo. To režíruje reálně Guy Ritchie. Kámo, ono to jako je nějak napojen na ten film, nebo ne. Vůbec jako, ne. Jo. Nevím, vůbec nevím, jaký film. To byl Gentlemani, se jmenovali právě. Jo, takhle, a to je starý, už nevím, 10 let starý třeba. To ne, to je to 5, 6, 5 let, to 2012, ty vole. Ne, tak 2016. Fakt jo. 2017. Ale jasně, podívám, ne, podívat. Jsou tam jiný herci všechno, no. Ale kámo, je tam ten, je tam britský humor, je to ty postavy, 19, ty vole, je to takový mix, jak fakt Peaky Blinders s ničím. Kámo, je to dobrý, a jsou tam. My jsou dobře napsaný, vždycky má dobře napsaný postavy a dialogy. Jo. Že on to režíruje přímo ten režisér. Gentleman. Jo, takže musím říct, že je to dobrý. Je a to vychází je to taky chytlavý, po jednom. A všechno je to takový mindfuck, jak se tam všechno víc a víc, je to takový, hej, je to dobrý. Jo, tam to myslím je celý. Protože ale to je, díle. A to je fakt je takový ojedinělý, co teď, že ty seriály vycházejí po jednom díle. On já jsem koukal, Netflix že, dělá, že je nový Walking Dead. No, to není úplně nový, to je třeba 14 dní už venku nebo 3 týdny, víš, Gentlemani. Já jsem, viděl jsem 4 díly. Já jsem koukal, že je nový Walking Dead zase, ty vole. A tam je už ale Rick? No jasně. Ale že to už je asi pátý spin-off. Já vím, no. Tak. A to taky vychází týdně, no. Ale jako on jenom přímo Netflix seriály jejich vychází jako všechny. Ne, jo. To bude všechno. Jako binge-watching. Jasný. Ale počkej, na HBO, no jasný, podílech. Těším na tu Beastovu show. On má mít svojí? No, on se domluvil, myslím, s Amazonem, že udělá vlastní reality show, kde bude, myslím, 1000 lidí a vyhercem má 5 milionů dolarů. Takže největší show, co kdy byla. To je dobrý. A celýho světa se můžou přihlásit? Ale nevím úplně detaily, ale je to Mr. Beast, takže všechno bude největší ever. A bude to normálně na streamovací platformě, tak vlastně chtějí zkusit, jestli dokáže jako původně youtuber, ale on už, už bych úplně nenazýval youtuberem, jako prorazit na jiný platformě. Jo, to je vlastně. Na Netflixu má vlastně by promítaný ten fight Jake'a Paula a Mike'a Tysona. Ale taky takový zvláštní. No. Včera, já nevím, jestli to chci vidět, ty vole. Počkej, to bude jako IRL, jako záznam nějaký, nebo nic, co myslíš? Má to běžet živě normálně, jako Netflixu. Na Netflixu? Mm-hmm. Cože? A celosvětovým, nebo jenom asi americkým, viď? Nebo Penko. Já hlavně nevím, co od toho mám čekat. Prostě to nevíš, co od toho máš čekat. Jakože Mike je už starší, že jo, ale prostě myslím si, že to tam... Hele, je to Money Fight. Je to Money Fight, jasný, ale... A tam právě bohužel... Jak o nic nejde, v podstatě. No nejde, je to... Nechceš vidět Mike'a na zemi, vole, nad ním stát Jake'a Paul? No, jo, já vím, ale víš, jak, legenda. Jakože víš co, když ten Jake prohraje s Mike'em Tysonem, tak... Tak je v pohledu, to je ten underdog, to je Janko. A zase, když by prohrál Mike Tyson... Janko Paul. ...kariéru. Právě. Tak byl ten... Mu je 58, že jo? A taky, se dobře na svůj věk. A taky vím, že on měl nějaký problémy finanční. Ale zase, když Jake dostane, tak jako řeknou, tak jsi v důchodu, vole. Právě, víš, že... A to je právě to, že se bojím, aby to nebylo jako na hraní, že chtějí, jako víš co, že chtějí udělat, co ztratit. Ale víš co, aby to nebylo, že na pozadí chtějí udělat z Jake'a nějakou obrovskou hvězdu, protože ten teďka tlačí ten sport a nejvíc ho zviditelňuje a použijou toho Mike'a Tysona, jako aby z něj udělali větší legendu. To se hrozně bojím, tady tomu vždycky moc tak jako nevěřím, ale to je ten nový styl těch fightů, takže asi to může člověk tak přistupovat. Kolik jsou od sebe let, ty vole. Taky teďka za chvilku ne, ale dobrý je to video, sign the contract, jak udělali, měl tričko, jakoby smlouvu. On signed the contract, boy. On to podepíše to tričko, tady byl podpis Mike'a Tysona, takže to má tričku. Jako a Tyson jede třeba bomby jako TikTok a takhle. A oni jsou jako v pohodě mezi sebou, ne? Jako, no že právě, že nejedou, jsou. Jako, že... Ne, jsou. Jakoby Mike Tyson hodně cení, jak ten Jake Paul vystřelil a co dělá a pro ten box. A fakt říká veřejně, že nejvíc viditelně ten sport. Jako, on... Jo, vlastně to bylo v tom dokumentu vlastně, že jo, vlastně o něm. Tak to je zase pohodě, jo. Že to není žádný fejkový, debilní. Docela ten problém Child na Netflixu. Takže Netflix bude mít Squid Game a Amazon bude mít s Mr. Beastem. Jo, myslím, že jo. Squid Game. Že Squid Game je taky vlastně jako celosvětový, tam se taky můžou lidi z celého světa přihlásit. No, už by mohla být to druhá serka, ty. Tak to byly nějaký seriály, koukni se na tu reality show, ta je fakt dobrá. Mě to fakt bavilo. Já to vždycky jsem koukal na reality show, na Squid Game.
na Netflixu, jako tu reality show s lidma reálnýma. Tak to je dobrý. Asi nejlepší reality show, co jsem viděl. Ty bude točit Naked Attraction v Čechách, jsem viděl. Každý koukáme na jiný. Přihlásíš se, když jsi single? Kamo. To je věc, co ani nechci vidět. Kamo, stejně už to všichni viděli, ne? Přihlásíš se, ty budeš. To tak? Ale bude se to točit v češtině, ne? Víš co, ale by mě poznali už podle toho. Naha Attraction. To bych ztratil. To prý vyhrál právě. A tam je Hans, to prý znám. A ona by řekla. Špatný nechty. Ne, kamo, ty by si byl jenom, jak odhalíš to péro, nebyl by tam ten vršek těla, aby ten byl věkérka tak, a jenom by si řekl tu hlášku. Takhle ho mám z tebe žilnatýho. Vidíš tu žilu. Kam neměl jsi zavolat před rokem? Nabíhá mi z tebe žíla, nebo co to bylo? Jak to takhle dal ten pár vysvětl? Jo, no, ty vysvětl. Hele, a ty když budeš ten, co vybírá, tak mi nejseš nahej, ne? Potom taky. Aha, až když, chápeš, až když zůstanou dva mezi, kterýma si vybíráš, tak ty jsi taky nahej, takže v každej musí být. Ale běž do toho, co můžeš ztratit, ty vole. Až toho žilňáka. Já ti ukážu, ty ho máš rád, ty debile. Kažilkovou. Kdyby se měli na co koukat, chtěli jste něco napínavého, tak Squid Game, jenom má jako reality show na Netflixu a mají to přímo úplně stejně, jak ten seriál. Tak a s tím zabíjením? Jako střílejí tam paintballkama. Ale je to dobře udělaný, jako jo, ale kámo, je to úplně skvělý. Na hovno. Je to úplně skvělý, jak vidíš, jak ty lidi to nemůžou ovlivnit, jak je to random. Kdyby to točili jak, v Severní Koreji, tak hry tam nemůžou paintballky. Lidi a co se tam děje a, je to dobrý, a tam vidíš ty lidi, jak přesný. Se projevujou. Jak, aliance, my budeme držet spolu, jenomže ta hra vůbec nenahrává tomu, že se můžeš domluvit a být silnější, protože tam jsou náhody, že jo. Tak jak se to pak úplně oddělují od sebe a tak dále, ty vado. O kolik tam hrajou? Hele, o strašný kotel. Myslím, že o $1,000,000. To je docela hustý, jako, vím si, že tam jsou jenom nějakých 14 dní, myslím, něco takového. Hmm. A je to fakt hustý, no. Tam jsou ty challenge, všechno, padají tam dolů, všechno, je to hustý, ty vole. Squid Game, fakt je to nejlepší reality show, protože ta Squid Game jako je dobrá sama o sobě. Takže vlastně tam jenom dosadit ty lidi. Dobrý. Jo, no ale bavili jsme se o tom Survivoru teda, tak koukáte na Survivor? Hele, já to sleduju a... Sledoval jsem vlastně všechny řady i předtím Robinsona, že jo. Sledoval jsem i nějaký americký řady předtím úplně, že jo. A kapu. Tak to je jednou za. Tak je mi 32 let, ty vole. Já jsem taky už sledoval jsem prostě, to jako něco, ale já si to vůbec nepamatuju. Survival starý. Tady jede, ty vole. Víš, kde na to berete ten čas? Na to koukat. No. Se nestěhujem nikam. A co vy děláte? Já už jsem přestěhovaný, víš. Ale Survival má hodinu. A vychází jednou týdně díl, to jako... A má zábradlí, vole. Dva díly týdně, víš, zábradlí mám hotový. Ale zábrany nemá. To ne. To zábradlí. Proto si to pustím. No tenhle díl je podle, nebo tahle řada je zatím pro mě nejhorší, ty vole. Jako není zábavná, nebo? Hele, ty lidi mi přijdou, vole... Divný, vole, prostě. Hele, je to samozřejmě reality show, takže jsou tam lidi, aby tam vznikaly co nejvíc konflikty a bylo to jako, chápete? Ale tam nejsou konflikty ani, upřímně. Jsou tam hodně konfliktní lidi. Je, to jo, ale konflikty tam žádný zatím nebyly. Tak to je začátek, že jo? Dobře, ale víš? Spíš tam jsou lidi ubrečený, tam všichni chtějí domů, kámo. Ne, tam se dělá typka, ona, já jsem tady zjistila, že chci miminko, pošlete mě domů. A problém je hlavně to, vole? Já vysvětlím, jak funguje ten Survivor. Robinsonův ostrov, počkej, ten Survivor běží 3 roky, ne? A není tam problém, v tom prvním byli celebrity, už v tom prvním byli slavní lidi. Už v tom prvním byli slavní lidi. V tom druhém byli celebrity hlavně, v tom prvním podle mě ještě tam byl nejs... Togo, ne? To byl který? To byl teďko minulý rok, ne? Kundosaki tam byla... Tam byla s Gogem, jo? Tam. To jsem nevěděl. To bylo s Gogem, mimo mě vlastně. Takže tam byla, že jo. Ale já jsem koukal na první řadu před 3 rokama na první díl a bylo to tak strašně natočený a tak strašně všichni to zdisovali ten kámo to, že jsem na to vůbec nekoukal. Na druhou řadu jsem řekl, to je píčovina. Teďka tam byl Mikýř, teďka je tam Mikýř. Tak jsem se vlastně jako to pustil. Koupil jsem si kvůli tomu i Vojo, abych to teda viděl. Jako já se na to dělám kvůli Mikýři. Takže Mikýřovi. Si to váš. Já jdu toho, váš si toho Mikýře. Tak si toho váš. Chtěl by si uvařit na tom ostrově, no ale víte, co vám řeknu. Oni tam berou influencery a celebrity. A to jsou prostě lidi, kterým nejde o tu výhru. To je ta moje pointa, že pro ně to nejsou ty peníze. To je ta blbost. Jakže když tam nabereš lidi, co berou prostě, já nevím, 30-40 měsíčně a nabídneš jim prostě velkou výhru, tak se tam budou držet zuběma nechtama. No. Můj influencerovi to uprdele, že no. A právě a doplácej na to, protože teď tam jsou nějaká borka z Love Islandu, ty vole, dredatá, do prdele. Rachel. To je ta Rachel. Co tam kurva dělá? Já jsem viděla to je nějaká borka včera, z Love Islandu. A ona jako... Prostě ona tam přišla a už druhý den tam brečí, ty vole, a chce domů a vlastně tam je celá epizoda, kde je 30 minut fajtu,
finálního, ale jako jsou bojou o to, kdo tam zůstane na tom ostrově. A on vlastně ten 30-minutový fight je sestříhaný tak, ale ona jakoby nehraje, protože chce prohrát se domů. Ale je to epicky sestříhaný, jak to, ale jenom, že oni všichni víme, že ona chce domů, že ona to před tím fightem řekne, no mé v rozhovoru. Já chci jít domů, já nebudu bojovat prostě, já už tady bej nechci. A tam pak tam je 30 tam minut fight. Ty dva borci, ona pak na ní přestřih, jak tam takhle no, tupá. Víš co, a ty si říkáš úplně, no protože ona to nedělá česká produkce, dělá to nějaká turecká. A ty podle mě ani nerozumějí tomu, co si tam říkají. Počkej, to stříhá ajíčko, ne? Stříhá to nomé turecká produkce, která to organizuje, že jo? Tam oni mají jedny kulisy a v ten samej den, kdy, nebo ne ten samej den, ale v tu dobu, kdy oni jsou na tom ostrově, tak je tam dalších třeba 6 zemí Survivorů a oni se točejí vlastně na tom, takže tam mají štáb, přijde český tým, odjedou tam Survivor, víš co, jdou do píči, za hodinu nebo za dvě, oni to tam upraví, nebo druhý den, až třeba nevím, tak zase třeba německý Survivor na té samé překážce točí. A to dělá celý jedna turecká. To hezky zefektivněli teda. Jo, aby to bylo levný, že jo. To, jak to víš? To už Luke Fry o tom dělal video po té první řadě, jak to funguje. Jo, máš pravdu. Máš pravdu. Tak ten to vlastně vysvětlil, jak to funguje a teďka o tom taky mluvil někdo někde. Ne, ten Mikýř o tom mluvil. Já vím co. Sorry, se omlouvám, že přeskakuju. Mikýř totiž, ty dva borci, co s ním točí videa, tak oni dělají live streamy o těch epizodách. Ano, a tam to říkali, že to dělá ta turecká produkce a tohle. Takže ono to je divně sestříhaný, víš, jako, že vidíš, že tam jsou nějaký lidi, asi to zlepšou, ale je to takový divný místo. A úplně vidíš, jak tam běhají nějaký ty týpci. Když točí rozhovory, tak je to profi natočený, ale když tam někdo běhá po tom ostrově ty nepřipravený věci, tak to vidíš, že tam je nějaký takový jako, sorry pivník, jenom s takovou nějakou tou levnou kamerkou, aby to asi moc nestálo, víš. A to už 6300, co se tam přechřívá. Je tam jenom s nějakou tou kamerkou, kámo, kterou zvládne ovládat kdokoliv a prostě jenom tam jakoby bere ty věci. Počkejte, já točím 10 minut, už to musíme schladit. To nebylo jako, byla to prostě narážka, že tam jako není nějaký profi štáb, víš co myslím, ale také prostě nějaký freelanceri, který tam prostě mají jako ty produkci. Co my víme? No já jsem hlavně viděl nějaký jenom jako... Ale nějaký je to prostě tak... storičko nebo reelsko, ty Ráchel, ona byla namalovaná, jak to, tam můžu jako mít normálně. Ona už byla venku podle mě spíš. Hygienický potřeby. Tak, ale tam ani nebyla tak vždy, dlouho, ale se jí smyl make-up. Bylo. Ne, že to bylo. Tak to byly ty tři vrstvy jenom neprvný. Jo, ještě tři zůstaly ty vole. Takže, hele, mně se líbí ty soutěže, všechno to tam mají, ty kulisy, všechno se mi to líbí, fakt tam jako trpej a takhle, ale už je divný, víte, co je divný. Starý Survivor, když nám bylo 15, 14, 12, když jsem ho sledoval, běžel na Nově, ty vole, vždycky v sobotu nebo v neděli ráno. A tam byli taky Češi, ne? Tak tam to bylo drsný, oni tam fakt byli na tom ostrově, ono se to asi změnilo, určitě jo, ale viděli se starý Survivory nějaký, tak mně přišlo, že tam vyhodili na ten ostrov a oni fakt prozkoumávali tu oblast, fakt si lovili, úplně hledali, co by kde sežrali, třeba někdo tam sežral nějaký listí nebo nějaký bobule, co nebyly ani jedlí, vole, že ho odvezli do píče. Já si pamatuju, že jsem koukal, ale že to bylo drsný. Týpek lovil prostě a oni řešili, jestli uloví ty ryby, že se najedí, že jo. No. A hele, a teďka. Že tam tahal, takže oni chtěli vyhodit. A oni sebou mají deku, ty vole, pláštěnku, vole, co to je. Víš, jako, že úplně vidíš, že jako je to extrém, ale ne takovej. Že jim tam dali přece jenom nějaký ty základní věci a to je přijde divný, to právě podle mě není takový survivorovský, ale těžko říct. Ale jako mě to jinak baví, líbí se mi to, ale mám k tomu tak. Ale jako soutěže mě taky baví. No ale mě se líbí ty soutěže, protože mě to inspiruje, že bych to chtěl dělat s váma takovýhle věci. Já bych chtěl, ale to jako, víš, přemýšlím, tak chtěl bych vymyslet prostě nějaký takovýhle jako... Camping 2. Mělo to být vlastně na fantastickém kempu podobný soutěže, tam jsem vlastně se inspiroval Robinsonovou ostrovem a Survivorem. Novotnej to tak mělo koukám tady na ty. To ne, tak na toho nemáme. Já vím. takže mě se líbí hrozně ty soutěže, protože to bych strašně chtěl absolvovat. A úplně to vidím, že do píči Hanzi běž do toho Survivora, nebo běžte tam někdo. To je... Hala, já bych tam šel hned, ale nemůžu. Já bych tam taky klidně šel. Musíš být zdravý, úplně nemůžeš mít. Já bych tam asi šel. Mě se baví. Tak mě baví. Nevím, ani jeden z nás nemůže, ani jeden z nás není plně zdravý. No. A co bych tam dělal, hobno? Petě, ale, bys tam, ty bys to přežil do konce, až ty nepotřebuješ nic, cíga, vole, bys tam udělal z nějaký, ty vole. No jo, vlastně, cíga tam nejsou, a ty, proč bych tam nešel? Petě, tam čelo kouřit, to je dobrý, ne? Ty, a teď v každý tý challenge. Ty, Mikyře bych tam kouřil, abych chtěl to vůbec. To bys viděl. A můžeš si tam ty droidy, nebo ne? Kdybys tam dal, nemůžeš, kdybys tam dal samý kuřáky a soutěžilo by se o cíga, viď? Jo, ty vole, kdyby tam byly, ty... Ty máčka, ta výhra, tak to odběhnu sám, bole. Máčka, ty. Hele, je pravda, že soutěžejí o věci. Oni tam třeba měli sušenky s kafem a to bych byl úplně nastavený. A potom vyhráli ty club sandwiche, že jo, 4. Tak to bych si řekl, hej, do prda, já jsem tady měl skvělou sušenku jako, s kafem. Jedni vyhráli, že měli vlastně club sandwich, že jo, máš
No to je ve čtverci a rozkrojený, ale každý měl dva, že to byla úplně porce, že jsem si říkal, to nemůžu sežít. Já si taky říkal, to je obří. Přece když dlouho nejíš, tak pak my to víme, jsme čtyři nedrželi hladovku, tak potom se nažereš, tak se tak zesereš. A oni to už tě ale nevadilo. Oni už třeba 10 dní. Hele, hladovku Hans dal domů a říkal, já jdu ještě do Bekáče a to mám uprdele. Když jsem ty vole chtěl uprdelí a sotva jsem to doběh domů, abych se ještě neposlal. Ale... Je ti hezky. Takže dostali klap sandviče, ale před tím bojovali úplně taky brutální challenge a každý měl kámo jednu sušenku a mohl si najít kafe nebo čaj. A to jsem si úplně říkal, tak to by mělo srovnat, no. Že chceš ty kalorie, víš co, úplně co a máš to, to je... Tyhle chodí tam srát do moře, myslíte? Musíš se tam mít prdele, no. Srát do moře. Měl se tam prdele. To mi nepovedlo. Proč ne? Nechtěl jsem mi srát zrovna, jsem byl v moři, chcel jsem se tam jenom. Jsou tam takové věci, co vlastně vůbec nevíme, jak to funguje. To tam třeba netočí právě, no. A to by jsou takové věci, co by to zajímalo člověka. To by bylo dobrý, no. Vykopte si hajzl. Lidi, co tam byli, ale ta Ráchel expouzla na sítí, že tam někdo s někým chrápe. Takže to asi uvidíme v nějaký epizodě. Až my známe ty lidi, co tam byli? Ten novotejcinky. No, ty, co vypadli, neznám. Se expouzovala, nebo jako, co to je za informace? Kámo, nevím, ale tak je to týpka z Lofa. Já musím jít domů za mamou. Někdo tam prtá spolu, jo? Ale nebudu to zatím vydávat, ještě to nebylo veřejně, to řekla. Ale kámo, je to uprdele. Hele, víš co, všechno je v pohodě, ať tam prd, kdo chce. A teď jo, no, právě jakože... Ale jakože mě, když tam někdo jde a prostě brečí po jednom mě, že chce domů, jakože já vím, že to je hard, ale prostě... A tak třeba nevíš, víš co, jaký ne, to je, ale je prostě, to takový debilní, no. Ne, jdeš tam, vole, jdeš tam, aby si měl views, aby si měl pozornost, vole. Jako influencer, jako jo, nemáš jiný důvod a pak jít, brečí, no. Hele, pak brečí, že chceš domů. Jo, ale, to je, ale Hanzi, to je právě to, ta Ráchel tam šla, že jí za to někdo dal nějaký prachy. Ta tam nešla podle mě jenom pojď. Myslím, že oni za to mají prachy. Já myslím, že takováhle zrovna jo. Ale tak kdo to vybírá, víš co? No jasný, ale říkám, to prostě vzali jenom to, protože letí, protože vyhrála Love Island, nebo to, ona to vyhrála, jo? Nejvíc tam prtala. Já nevím. Jo, takhle. Tak no. To vyhrála Love Island. Byla nějaká jako soutěž speciálně, to tam nejvíc zaprtala. Jo, to je Love Island. Tak to bys vyhrál, to je Love Island. No, on se na to kouká. Jo, Ráchel, prosím, hele. Kámo, šel bys do Love Islandu. Kámo. Pojď do Love Islandu. Nabízeli mi to. A co tam dělají páry? No, vy můžete... Vole, běž tam. Ale oni testují, jestli tam vydržíte. Chodí? Jestli vydržíte. Jo, takhle. To tam může mít. Tam před Jankem se budou kroutit ty Ráchelky. Uvidíme. A před tebou tam ty... Pro nás tam... je mnohem větší motivace, peníze, my vydržíme všechno. Před tebou Hans tam jsem čel. Bych kroutil brdogou. A jo, pojďme domů. Já bych tam mohl jít, abych vydržel v tom páru. Mě by nikdo nechtěl. Počkej, no, tam se vybírají i ženský chlapy, víš, takže to by právě, rychle, ale no právě. To je na střílečku, rozumíš? Hmm. Každopádně, já se podíval na ty... já bych rád, aby to vyhrál ten Pirát nebo Mikýř asi. Pirát mi taky přijde takový v pohodě. Jo, no. A byl bych rád, kdyby to vyhráli a ty peníze dali na nějakou dobrou věc, nebo těm jiným nějakým hráčům, nevím. Ať si nechaj. Ale víš co? Ale oni jako podle mě to nedělají kvůli těm penězům, víš? Jako já vím, ale tak to asi... Ale víš co, jako, já jsem si všiml, že ty lidi jsou z toho taky nasraný občas, jakože tam jdou ty lidi, co tam jen tak si jdou, a já to potom s ním celý život, takže je to fakt sraný. A o kolik se tak, soutěží? Takže když pak koukáš na jiné, 2,5 milionu. Co říká, chci domů, tak ti to asi nasere. Myslím, že 2,5 milionu. Jinak, co jsem chtěl říct? To je dobrý. Fakt bych chtěl Mikýře pozvat na podcast, až vyleze z toho ostrova. S tím, že budeme bojovat s dalšíma 50 podcastama asi, ale jestli chcete, přátelé, napište nám, nebo napište i tam ale. Těm klukům od Mikýře, že asi bychom Mikýře vyspovídali, ne, ohledně toho. Ale víš co, třeba víš co, Mikýř to taky nepotřebuje, co se týče financí, no, ale je tam, ale hraje, no. Hraje tu hru. Jo, ale snaží jako, nechová se jak píta. Oni to vysvětlovali, jak, že pro ně to je ještě horší, když je influencer, jakože se musí předvíst a víš co, že on má co ztratit. Nesmí zklamat to publikum v podstatě. No jasný, což je pravda. Taky, že vyskočilo 80 000 followers od toho, co to vysvětlo. Fakt? Sleduješ všechno, i když to nesleduješ. Já jsem neudělal ani jeden Survivor. Ale víš o těch, jakože víš vždycky o to zákulisí. Víš čet komentáře, takže víš co. Vůbec nic neví. Ale já ani jednu epizodu. Mikýř má 80 000 vybrat. Mečko, jak má tu na straně. Ale, tak to je Kuba. Ale Kuba se soustředí na to, co je důležitý, že jo? Na biznis, vole. Komentáře. Ale to je přesně ono. Hele, každý má ten profil z nich. Má tam ty Survivory, že jo? A teď se z nich udělali influencři, že jo? Ale. A pak půlka z nich asi bude mít z toho hovno, ale některý zůstanou a budou jako influenceri jenom kvůli tomu, že byl na tom ostrově, podle mě. A to bylo i Masterchef a takhle, no, jasný. Ale je to vtipný prostě, jo. Že takhle vznikají ty vole. A ty lidi, to blbý je, že ty lidi tam už s tím jdou. Mm-hmm. Když nebyly ty sítě, když byla Robinsonův ostrov. Tak vyvolení. Počkej, Robinsonův ostrov, Dominik Luxa, tak to právě vyletli taky na sítích. Jo, no, ale vyvolení a tohle, Sapča říká, má, když to bude jenom... Pevnost Bojard. Tak si fakt chtěl vyhrát a
nevím, ale dneska můžeš jít s tím, že udělám si ty sítě. Mě to trošku vadí, že nikdo ty věci už nedělá, protože by je chtěl dělat, anebo že by chtěl být slavný pro prdel. Tak třeba jo, každý už se jenom konvertovat ty čísla na peníze. Jakože neříkám, že něco proti tomu, jenom když to člověk jde furt dokola a vidí, že tam jsou všichni jenom kvůli tomu, tak mi to prostě přijde méně zábavné. Protože to dřív nebylo. Tak protože ty výhry jsou furt stejně vysoké, ale jakože tenkrát ty prachy byly úplně jako něco jiného než teď. Já si pamatuju, vyvolení bylo 10 mega, ne? Dokonce. Ne, to bylo. Ale, měl byly ceny v hodnotě 10 mega? Já měl nějak byt zaplacený, že jo, a pak třeba dva míče nebo tak nějak. Ale dá se to... No, ten Vlado to vyhrál dvakrát a měl rozhodně víc než 10 mega. Ale dá se to spojit, víš co? Tam vím, že bylo Peťo, auto za milion, ty vole, tohle, bylo to za 10 mega prostě věci. No, až celá ta doba se změnila, že třeba mi přijde, že před 10 rokama byla i hromada youtuberů, co to fakt dělala, že je to bavilo. Dneska už bys to dělal, že ti to baví, tak jsi no, teď outsider, bylo že prostě proč? Jasný, víš, jako, ale jsou furt takový lidi, jako, protože který to jako nešťaví na to, aby byl ten content jenom, že jo. Mně přijde, že se ta doba hrozně změnila jako tímhle směrem, mě to tak přijde. To asi jasný. Měnilo, protože dřív to nebylo z toho nic, že moje první to... reklama, co jsem na něco dělal, že jsem za to měl 15 000 za ty vole, za video, ono jde za C-čko. Ono to je s tou velikostí, podle mě, že to pokází tu velikost. Víc. Jo, ale že když si aj ty větší kanály, třeba 100 000, tak jakože furt to nebylo tak vyhrocený, furt to dělali hlavně jako prdel, jako jo, měli z toho něco, ale nebylo to tak, jak dneska, že každý, no musí mít čísla, musí mít konverze, jakože, jo, no nic proti tomu, jenom že se mi to okouká jako divákovi. No chápeš mě? A to vidíš na tom, kdo točí, jenom aby tam házel furt něco, aby to byly ty čísla a brachy, že jo. Ale to dřív jo, to tak a nebylo. A těm lidem to kdyby nevadí. Neříkám, já třeba to, naprosto přeju ty peníze těm lidem, co fakt dělají ten obsah, jdou do toho po hlavě, jako víš, dají tam to vlastní tělo, svůj život, víš, nasadí se do toho naplno, ale právě takový ty doufám, že to přeješ nám, že já doufám, že to my jsme, no, jasně, protože ale, my to naplno ale děláme. Ale právě jak se říkáš ty Rachela spolu, že tam jako sedí, jo. Jo, tyhle ty vlastně. Tělové. Víš, jako, že jo, už do toho ani nejdou naplno, že to mi pak přijde jako takový debilní. Jo, počkej, teď mluvíme o který vlastně se ani nějak nesnaží. No ale protože ale dřív, no. Víš co, my jsme šli točit, já jsem šel točit, mě to bavilo, já nikdy nenapadlo. Právě, a že tyhle lidi mi chybí, to je fakt jako baví. Ale potom, opad. Když my jsme točili, tak ti pak píšou lidi, hele, nechceš mi poradit, co bych mohl točit, asi speciálně a jak mám jít čísla, a jak to mám dělat prachy. A třeba obsah na Instagramu už mi přijde hrozně sterilní, protože každý má předefinovaný, jak to má vypadat. Musíš dělat takový reelska, musíš tam dát takový titulky, musíš mít takový tempo, musíš mít takový přestřih. A já mám pocit, že se vůbec jak kdyby nedívám na lidský profily, víš jako. Ale třeba... máš to i samý, že lidi dávají, tak to živí i na Sapče, jakoby. Prostě chceš dát hlavně to, co tam, to, co tam zaboduje, když to nemá nějaký lajky, nebo tak, že to, ty lidi hodně cílejí na to, aby to mělo ten jenom engagement. Většina influencerů, co sleduju, tak jsou to moji reální IRL kamoši, protože málo kdy sleduju někoho, že vůbec neznám. A i kdyby já ho sleduju třeba půl roku, jsem ho neviděl, a teďka mu zavolám a řeknu, hele, vůbec nevím, jak se máš. Jako viděl jsem všechny tvoje posty, ale všechno jsou to nějaký reelské natáhání lidí, já vůbec netuším, co se dělá ten půl rok. Jasný, jo. A jo, ta doba se změnila, je to tak, no. Dneska, že žijem hodně jenom, pro ty čau, ty vole, já už půl roku vidím, že jsi šťastnej. No, ty vole, jsem spáchal se. A je, ale, to nemáš na Instagramu? Ale solím na tom dobře love teďka. Já tam jenom na Hero to mám. On to neví, že když se zavěješ, tak jsi mrtvý. No. Jestli, že jo. Chtěl jsem, no, ježišmarja, pochopil. Spáchal jsem se. Pochopili jste to. Slavíčkaři jenom ty vole. A ty? Já jsem čup, Anzi, mlaď Kubu ne, do píč, ten se chce teďka fajtit. Ne. A no, to taky, vole? Kuba ani neví, že tam je, vole, podě- kam se zasunul, ven. Han to utlačil zase. Dámy a pánové, dnešní epizoda, dlouho jsme se neviděli, pokecali jsme docela dost, ale já bych se ještě zeptal, než půjdem na Hanze. Kubo, byl jsi na TV Nova, co jsi tam dělal? Rozhovor, obyčejný. Já nevím přesně, co to je za pořad. Něco s hvězdama. Už nevím co. Ty vole! S hvězdama? Jako rozjezdy pro hvězdy? Něco hvězdy... Něco hvězdy. Když hvězdy tančí, to je na ČT1. Ty, co mají hvězdy, nesmí na chodník. Jako byl živý, no, tak jsem si dával pozor, že nebudu hajovat a tak. Udržel ses? Jo. To je těžký, já vím. A právě, to sudecký já prostě tam nezapřeš. Peťa rozhodně ne, on ví, o čem mluví. Hele, vole, ty jsi to stříhal, za to já nemůžu. V mém videu, vole, ještě jasný. Ke všemu. Budem všichni dělat všechno a budem, si vždycky dávat jenom pozor, jestli někdo nesestříhá pryč. Pojďme tady ty ty vole, vymrdne. Všechny, vole, to mě posa do pí. Ale teď, když to Tomáš nese... Ne, vole, farmářský stroje jsou dobrý, vole. Ne, stříhač ne, Peťo.
Tak, Kuba byl na TV Nova. Tak, přátelé, dostaneme se teďka k poslednímu tématu dnešního podcastu, který je velmi zajímavý, protože Hans nám poví, jaké je Sam Sulek naživo. Byl vlastně v Anglii na Arnold Classic, ale víc nám o tom poví Honza, takže já bych ho nechal. Hanzi, Sam Sulek, strongmani, challenge, jídlo, atmosféra, co jsi dělal v Gymsharku a tak dále. Takže povídej tvůj trip do UK. Mimochodem, v pondělí jste o tom mohli vidět video. Jasný, jestli to byly nějaký záběry pořádný. Takže já jsem byl v Anglii úplně nečekaně, byla to spontánní akce. Vymyslel to, vole, Pepa Zajček, chlupákovo kámoš, vole, že se tam půjdou podívat. Vzali ponyho, přede mnou se prořekli, tak jsem řekl, jdu s váma, nenecháte mě tady. První fuck up, který se mi stal, pony mi nekoupil letenku. A on a říká, ty, já myslel, že chceš jenom na zpátek. A já, jo? Pohoda. Co? Jo? Bez prdele. Počkej, jen tě koupil zpáteční letenku. No, ale ne tam. Takže, takže hned na letišti jsem měl takový klidný rozjezd, rozumíš? Prostě. Takže pohoda. Naštěstí, ty vole, naštěstí to, nikdo nechce lítat těma Boeingama, takže měli místo, vole, tečkom, tak jsem letěl. Vole. Jo. Letěli jsme do Birminghamu, kde vlastně probíhal Arnold Classic, vole. Jinak to město Birmingham, já nechci to nějak disit, jo, ale vypadalo to jak most. Ale kamenej víc. Akorát tam nebyli Češi a Turci, vole. Jo. Díky, ne, pane, si fakt, potkal. Každý stát má svůj most. Ne, ale přesně tak to tam vypadalo, úplně ty budovy. Země. Ja, ale hele, fakt taký průmyslový město, špinavý prostě fakt, ty vole, byl jsem z toho docela zklamaný, upřímně. A neviděl jsem celý město, samozřejmě, možná tam je i nějaký hezký místo. No, takže jsme byli na tom Arnoldu. To je, prosím, co je ten Arnold? Arnold Classic je, ježišmarja, jedna z největších kulturistických soutěží. Teď už je to samozřejmě, se to rozmnožilo o strongmanskou soutěž, o crossfit tam probíhal, v obrovský expo k tomu. Myslím si, že to bylo normálně, jako nebylo to tak velký jako FIBO, protože na FIBu jsou i jako stroje a tady to všechno, ale myslím si, že to bylo jedno z největších exp, co jsem viděl. Jo, že to bylo možná i větší v té Americe, jak jsme byli, prostě fakt veliký. Mm-hmm. Takže vlastně, když jsem tam přišel, jdu na hajzlu, tak jsem chtěl vedle Doriana Jejce. Nechtěl jsem na něj čumět, ale prostě... A můžu se zeptat, je to Mass Monster? Mass Monster, no už ne teď. Ale jsem myslel, jako, chápeš. Ty řekl to anglicky, zkus to... Já jsem nekoukal... Tak on byl známý tím, že byl úplně obrovský, gigantický, tak se ptám, že když jsi vedle něho, tak jestli je gigantický. Já jsem byl gigantický. Z něj. Z něj. No, ale rozumíš, ty prostě chceš a najednou si vlastně uvědomíš, že vedle tebe stojí ten Dorian vlastně a ty nevíš, jestli máš podat ruku, podržet, vole, nebo počkat, nebo se vyfotit, co? Jo, prý, nekoukal jsem na to. Tak kdo, prosím vás, prostě co nevědíte. Kulturista bývalý, taková golden era. Jo, jo. Když jsi jako... Který... Strašně velký, strašně. Obrovský a fakt zvedal mordy, jako byl takový průkopník heavy duty a tak, to je... Tomu se taky dostat. Styl tréninku. Jo, takže hele, potkal jsem tam fakt ranec známých osobností, byly tam fakt dobrý challenge, který, vole, pak musím říct si Paulisovi, který určitě bychom mohli zařadit i na Swag Lift Day, protože mě tam fakt bavilo. Mm-hmm. Jelo se tam Thorovo kladivo, drželi se tam, vole, kladiva všechno. Mm-hmm. A všechno. Jakože ho zvedli nebo jenom drželi? Drželi ho před sebou, 34-kilový kladivo, a musím říct, že to byl fakt extrémně hard. To museli by nějaký strongmani nejenom nedávat. Tak já si myslím, že vlastně strongmani drželi 40 kilo, myslím, kladivo, a Eddie Hall v tom měl nějaký rekord, jestli se nepletu, možná kecám, ale fakt, bylo to fakt těžký. Jinak vlastně hlavní sponzor toho Arnolda byl vždycky Gymshark, ale teď to vystrčil vlastně Angelay, takže Gymshark vlastně tam vůbec nebyl. Přitom Birmingham je jako hlavní město Gymsharku, tam mají tu hlavní základnu. Díky čemu jsme se asi dostali do hlavního fitka k ním, protože vlastně oni to otevřeli na ty dva dny, ten víkend, tam se nedá jinak dostat, takže oni díky tomu, že tam nebyli, tak to otevřeli pro lidi, aby tam natahali nějaký lidi. Takže jsme se tam šli podívat, takže moc hezký fitko v tom Gymsharku. No jinak točili jsme vlastně videa, točili jsme tam víc videí s chlupákem a takhle. Chlupák točil sérii, kde mě učí anglicky, jednu, a točil druhou sérii, kde se ptal lidí. Ukazovali moji fotku, kolik já zvedám. A říkám ti, že ty lidi jsou mimo úplně. Fakt jako bez prdele. On chtěl se ptát random lidí, já říkám, ne, kašli prostě na random lidi, jdi za těma nejznámějšíma, tak prostě Jubenka, tadyhle ty všechny prostě, tak se jich ptal na to, kolik já zvedám, a já jsem to točil.
A vždycky jsem to držel před ksichtem tu kameru. A by ti nepoznal, že tam stojíš. Jo, a vždycky, když mi řekl třeba, že tahám 200, tak jsem si sundal tu kameru a říkám, pláku. Ne. A jak jsi to řekl? Tolik? Tole, 370, ty debile. A jak jsi to řekl? Nerozumíš? Tak to jsi mu to řekl takhle. No, ne, tak to uvidíš ve videu, to uvidíš ve videu. Já jsem se snažil mluvit, kluci byli hotoví z toho. No, takže jsem byl překvapený, že lidi vůbec nemají představu o tom vlastně, kolik může člověk tahat nebo tahá prostě. Byl jsem překvapený, kolik lidí tam vlastně znalo na Bolling Horse a jakých lidí, protože třeba, když jsem se bavil s Maddoxem a s Jim Reaperem, tak oni prostě znají války, znají Anabolic Horse. Dokonce mi sdíleli fotku, že jsem se s nimi vyfotil, psali, že jsem legenda. Oni mi říkali, že nechápu, kolik zvedám, vole, s tím, jak vypadám, že to je neuvěřitelný. Oni putlíč. A já říkám, no, ale 350 nebenčů, víš co, no, tak. Takže fakt, jakoby, přátelský, prostě všechno fakt super. No. Tora jsem tam viděl, Hupra jsem tam viděl, spoustu těch známých, fakt, ale třeba musím říct, že už jsem fakt starý, protože tam bylo tolik jakoby influencerů, který mají třeba 5+ mega, vole, na sítích, vole, a já vůbec nevím, kdo to je, prostě třeba ten Eubank, co jsem byl, jakože víš, nebo ten ty vole, z toho Young LA, tam jich bylo v Shizzy třeba, znáš Shizzyho? Z TikToku. No, tak prostě vůbec jsem nevěděl, kdo to je, prostě vůbec, ty vole. No, potkal jsem tam Jona Jonese, vlastně, fightera, že jo, obrovskýho, z UFC. Vyzval jsem ho, dostal. Ono. No. No a vlastně hlavní důvod, proč my jsme tam letěli, bylo to, že tam byl sám Sulek vlastně, takže jsme chtěli vlastně se na to podívat. Takže. Na něho nebo na to? Na to. Jak to probíhá. Takže vám teď řeknu, jak probíhá největší skem, ty vole, který jsem zažil. Sam Sulek vlastně, nebo tam byl vlastně ty meetingy, byl tam s Ronnie Colemanem, Sam Sulek, byl tam Arnold Schwarzenegger, tak ty jsi tu fotku musel zaplatit, jo, s každým z nich prostě. A s Arnoldem jste nešli? Ne, ta fotka stála 15 000. S Arnoldem. Fotka se Samem stála vlastně 60 liber, myslím. Ty, ten docela vyrejžuje, ten Arnold, kolik bylo mu? A když ti řeknu, kolik tam bylo lidí, kolik... Na toho Arnolda, kolik to zaplatilo? Tam bylo lidí. Kolik tam lidí na to čekalo, tak ti říkám, to musel být neskutečný vývar. Ale to je jedno. Vůbec to nevadí, kdyby ta fotka za to stála, tak bych klidně to zaplatil, ale ta fotka za to absolutně nestála. Přišel si tam, vole, 10 sekuritáků, nemohl si tam ani natočit žádný jako behind the scenes, prostě nemohl si to natočit, nemohl si, vole, říct pozdrav, vole, fanoušky do Česka, z Česka, vole, víš, prostě nemohl si nic, kámo, všechno ti vzali, vole, všechno, prostě jenom si tam přišel, vyfotil se, vole, pomalu si na něj ani nesměl promluvit a šel si do pít. Takže jsem, jako vylezl jsem odsaď a říkal jsem si, ty vole, úplně mi to zkazilo jako ten zážitek z toho, že jsem se s ním potkal, protože to... Jak vidíš, jak je to zkomerčnělý, že to... Bylo to nejhorš vyhozený 60 liber, ty vole. Prostě. Takže očkej, Hanzi, jenom, 60 liber si dal za to, že jsi se mohl vyfotit se samým Sulekem, ano, nic víc. Ano, a právě ještě, to byl první skem. Kolik to je, 1500 třeba? Jo. Ale je to jedno, fotil tě týpek, prostě přišel tam, vyfotil tě, bylo to úplně upíč, jestli tě to tam sluší, jestli jsi tam stál dobře, vole, nebo tak, poslali tě hned do píči. Přišlo, dali ti QR kód, ty jsi to stáhnul z netu, tu fotku. Tu fotku jste viděli na mém Instagramu, takže jste viděli to komoušský pozadí, vole, bylo to fakt hrozný, jo? Počkat, ta originál fotka je naprosto příšerná, já jsem to Hanzovi upravoval, aby se dala použít, protože ta originál by se nedala použít vůbec na nic. No, to byla hrozná. Byly slitý s tím pozadím, úplně ty stíny, všechno, no to bylo úplně příšerný před 20 lety na základce, hele, nás fotili, no, takhle. Tak jsem si připravil. A říkám, nemohl jsem na něj ani promluvit skoro, nemohl jsem nic, nemohl jsem se s ním dát selfiečko, nic, jo. Vyhodili mě hned. A také tam bylo fakt mraky lidí, jo. Takže to byl skem jak svině. Druhý den on byl pak na tom stánku, kde byl ještě ten Dauda. Jak ono se jmenuje? Samson Dauda? Samson. Takže oni tam měli stánek a tam na něj teda byla fronta docela dlouhá, ale říkal jsem si, hele, já to s vámi počkám, protože tady si udělám lepší fotku než tam prostě, takže jsem chvilku stál ve frontě třeba, nevím, 15 minut a tak jsem se s ním vyfotil ještě jednou a tam byl chvilku prostor, jako mu říct, tak on má vlastně předky z Polska, že jo? Jako on zná Čechy a Polsko, jako on to tady zná, protože má nějaký předky tady odsaď, tak on byl jako překvapený, že jsme z Čech, že jsme tam letěli kvůli tomu jenom. Sam Sulek. Jo. A byl normální, prostě normální. A ty jsi teda mohl s ním mluvit?
Jo, ale on i nomé si viděl, že on se chtěl bavit. On se chtěl bavit. Až ten druhý den, ale ne? No jasný, až to bylo až druhý den. Já jsem teďka zmatený. Jo jasně, tam jsi šel na fotku a pak jste ho potkal ještě jednou. Ano, ano, na stánku. Čekal se na něj fronta, takže chápeš. Na tom Jonglu byl, jo? Ne, na jiném. Jo. Ale prostě chápeš to, že ty si vlastně vyhodil ty prachy, ale stejně si tam ty lidi mohli s ním vyfotit jako zadarmo. To bylo hovno, chápeš? Jako přišlo mi to úplně, byl to fakt skvělé. Že jsi jako zaplatil tu profi fotku. Jako. A ještě jsem si vlastně, ještě jsem, Pony to točil, takže vlastně jak jsem se s ním fotil po druhé, tak vlastně Pony má nějaký záběr, myslím, takže dobrý, jo. A jako bylo vidět, že on se chce bavit, protože na něm bylo vidět, že konečně taky za něm přišel někdo, kdo jako je třeba taky velký a tohle, to, víš, tam. Já jsem zvyklý na tom expu, že tam potkáváš lidi, kteří jsou fakt velký fanoušci a takhle, a tady mi přišlo, že tam bylo fakt jakoby 90% obyčejných lidí. Že to třeba sledujou, znají, ale že třeba ani necvičejí. Fakt. Tam si viděl a tam byl prostě všude Samsulek naturální verze. Dlouhý vlasy, prostě žádný svaly, kluci, fakt. Bylo to vtipný, jak fakt jsem tak potkal. Tak čím víc jsou ty fitnessáci, v skutečnosti influenceři, tím víc jsou ty fanoušky obyčejní lidi, že? No, jasný, no, ale prostě třeba v té Americe, když jsme byli na tom expu, tak tam kolem tebe chodili jenom z Rudy. Prostě víš, že tam jsem si říkal, ale ty borce ani nikdo nezná, oni jsou prostě šílený, obrovský, jako, a tady fakt bylo hodně jako lidí normálních. Jinak, tak tady vlastně, to, podle mě na tomhle tom expu konkrétně to dělá taky ten Arnold. Jak si říkáš, že to je hlavně jako filmová hvězda, něco? Je to spíš celebrita určitě, no, takže možná, že jako to. No a jaký byl teda Samsulek? Řekni nám něco o něm, jak na tebe působil, je malej, velký, smrdilo mu z pusy, nevím, cokoliv, povídej. Ne, tak jako byl úplně normální, prostě byl příjemný, vole, vůbec to nevypadalo, že by ho to stalo. Je docela veliký, musím říct. Není vysoký jak já, je nižší než já, ale byl docela jako ruce měl velký, prostě tohle to ta pleť trošku slabší, ale jinak úplně slabší pleť. Slabší pleť, to je za popis, ta pleť, tak jako ta trošku pleť. Slabší, takže je v té správný tý, jo. Taková Punyho pleť. Barvojosti. Aha. Jo, je v tom ale... správným barevném spektru. Jako. Takže rojdy ho dali v ksichtě. Tak to nemusí být ani rojdy, tak každý nemá tu pokožku prostě dobrou, víš co, to je jedno jako. Já nemyslel Punyho, myslel jsem toho Samosuleka, jestli ho dali rojdy, tak jsem se zeptal jako. Tak to těžko říct. Neznalej soboru. Jo, ale dobrý byl. Jediný, kdo mě fakt hodně překvapil jako svojí velikostí, byl Andrew Jacked. Ten vlastně točil s Larry Wilsonem. On závodil v Classic Physics a teď přišel normálně do Openu, snad ne, až do Openu. No a musím říct, že ten byl fakt obrovský, kam on ten kolem mě šel a já jsem si říkal, to je prostě té hromada, ty vole. Protože potkal jsem na Phila Heata, že jo, tak ten už jaký vysloužil takové a to jsou všechno prdělkové. Myslím nic. Hele, jo, že třeba, víš co, já tam stojím, koukám na ty Trent Twins, třeba to jsou taky známí influenceři, a to jsou prostě fakt jako... No, Jay Cutler je o hlavu menší než Hans. To jsou kuličky prostě takový, představ víš? Představ si to prostě, no. Jay Cutler je taky maličký. O hlavu menší než ty. Ale musím říct, že Andrew Jacked je vysoký, třeba jak já, a je fakt masivní, ty vole. Prostě jako obrovský, to jsem nechápal prostě. To jako Kuba je malý ještě furt oproti němu. Fakt jo. On má 130 kilo jakože na staging. Kamo, to je fakt... Piští, takže 150 to má je třeba. On je víc mé celý rok jako ve formě. Ale i estet, je to i estetický brutální, prostě týpek a je fakt je masivní, takže to mě fakt na první pohled prostě jako bouchnul do očí, že je neskutečný. No, potkal jsem tam spousta jako strongmanů, že jo, Marka Felixe, že jo, co má nejsilnější grip na světě, tak vám říkám, že větší ruku jsem v životě neviděl. To prostě, ten má dvojnásobnou ruku, co já prostě. Jsem mu chtěl podat ruku a prostě on mě takhle, vole, jak chyt, vole, jsem ani neměl šanci prostě. Jako ty Peťu teda. No. Tak to můžem přijímat. Peťu, co děláš? Mě stojí tak mluví. Jo. Jsem držím. Hej, ty máš jednu nohu, tak, ruku takhle a druhou takhle, co děláš? Jsi jak El Bunda, vole, ten to měl v notách. No, takže expo bylo dobrý, no. Expo bylo dobrý, aby jsem se podíval na strongmany, tak to stálo 220 liber, to jsem platit nechtěl, protože tam vlastně nebylo za stolik o co stát, on tam byl akorát Hooper a Thor a kulturistickou soutěž jsem vlastně taky neviděl, protože to stalo taky nějakou raketu, no. Abys tam mohl být přímo u toho. A povídej teda, ty jsi docela viděl, to byl první trip vlastně, když jsi přivez něco domů. No pánové, no povídej. Ještě mi to nepřišlo, jo, ještě mi to nepřišlo, aha, takže nepřeskakuj. Já myslím, že to dostal cash? Ne, oni si vzali můj e-mail a tohle, že mi to jako pošlou, jo, ale ještě mi nic nepřišlo, takže počkej, nepřeskakuj, vole, jo. Zjistil jsem, že to taky jsou trošku k***y u toho Gymsharku. Hele,
ale je pravda, že jsem konečně dal nějaký lift, který mi i vydělal peníze. No. Ona byla v tom Gymsharku, vlastně jak jsme tam jeli, říkám, kluci, pojďme, jedeme tam. Kouká na tvoje Janka, chceš mu tím něco naznačit? Tak kouká na mě. Ty jsi na rozdíl od něj něco viděl. Ne, tak ale, tak on taky zvedá, Kuba taky zvedá a počkej, zvedá. Vydělal ti někdy nějaký lift něco? Zvedal. Já drobný, na soutěži jsem nejvíc vyhrál 15 litrů třeba. No jasný, jako vydělal ti někdy nějaký lift něco, nic, vole, prostě no nic. Krom toho, že všichni jste slavný tím, vám vydělal. Všichni jste slavný tím, že vlastně zvedáte, takže jo, aspoň něco, jo. Ale víš, jak to jasný, myslím. Na jakoby, soutěži nikdy. Jo. Nebo to nebyla ani soutěž, to bylo jenom... Jediný liftění, který mi vydělal, bylo ve válkách vlastně, kde jsem dostal prize money za to, že jsem vlastně byl ve finále. Máš pravdu. No, to je jedno. Tak tam byla vlastně challenge jako outliftu David Lage, jo, který vlastně on v nějakým svým primu zatáhl 307, že jo. A já jsem se tam šel si zazvedat, mě fakt to bavilo, to fitko, měli tam kalibry, všechno, hele, fakt superový fitko, musím říct, jedno z nejlepších, co jsem viděl, bavilo mě to moc. A říkám, hele, ty vole, těch 307, on mi říká, ten borec, jako vypadáš velký, nechci si to zkusit, a říkám, no a už to někdo dal? A on říká, no už jeden týpek už to tady zvedl, a já říkám, hele, víš co, to není moc taková challenge, já to dám 10x. Tak z toho byli v hajzlu, že to chce dát 10x, vole, vzal megafon, šel to tam vyhlásit, vole, celý fitko se šlo podívat. Tak jsem to chtěl dát, ale oni mi vypadali kotouče z té osy, protože tam byly ty... Během toho, jak jsi to zvedal? Jo, já jsem jich dal asi 4 nebo kolik, nevím přesně. A vypadali mi kotouče, protože tam byly bumpery, že jo, aby to vypadalo. Oni to tam měli připravený, tu činku. Už prostě 307 naloženou, chápeš, uprostřed a prostě kdo to dá, vyhraje to. Tak já říkám, no dobrý, vypadalo to, nevadí, dám tam 300 padé. Když už tady jsou ty lidi prostě a tohle, tak užiju si, to byla dobrá atmosféra. Tak jsem dal 300 pade, tak za mnou přišli a říkají, hele, za tohle ti dáme těch 1000 liber prostě. 1000 liber. A já, jo, tak to je hezký. Je to 300 asi, ne? To je... Kolik je 30 korun, 5 euro, dobrá? Takže, měl by to být, 28. Takže říkám, jo, jako super, víš co, protože vlastně sdíleli mě na ten Gymshark vlastně Instagram, že jo, který má miliony, tak super. Fanoušci si to všimají, posílají mi to. No a to byl druhý trénink ten den, pak jsem tam šel ještě druhý den znova, tak jsem tam vlastně tlakoval 180 v sedě, nějaký 70 na ramena jsem tam tlakoval, tak to bylo super, že ta pozornost, prostě jak na to nejsou zvyklí, víš, jakože... A ty jsi vyhrál něco s těma jednoručkama? No to byla poslední challenge, protože já jsem tam byl a oni udělali ještě jednu challenge. Myslím si, že to bylo asi o 100 liber, kdo udrží tu 100 kilovou jednoručku nejdýl. A to byla ještě elejko jednoručka, ty je znáš, ne? Oni jsou protáčiví. Drží se blbě. Oni jsou protáčiví. A bylo tam vlastně, kdo ji udrží tu jednu 100 kilovou nejdýl. A já říkám, hele, chlupákovi, jak pony mu říkám, děte, prostě já nepůjdu, víš co, já vám to nebudu brát. Tak pony to vydržel nejdýl asi 40 vteřin. Ten David Lej to zkoušel, dal asi 34 vteřin. A on na mě začal koukat zase ten týpek. Víš, co mě točil, co asi tam dělá ty videa, celý ten Instagram, všechno. A říká, jdeš? A říkám, hele, to není challenge pro mě, já bych musel mít aspoň 2 ty jednoručky. A on úplně, jo, přitáhněte to, měli dáme dvě, to. Jo? No, měli 2, no. Já jsem je i tlakoval tam. A říkám, tak jo, tak 2 dám, víš co, bylo tam hodně lidí zase prostě. Kolik měla jedna ta jednoručka teda? 100 kilo. Jo. 200. A teda blbej grip, jo, maj. Protáčej se, jo. Jako LA-kový jednoručky, no. No, tak jsem vlastně vzal si ty 2 jednoručky, vydržel jsem to nejdýl. I tak. A tak přišel, že mi dá jako asi 200 nebo 300 liber ještě navíc k tomu. A jo, tak jo, super. Ale jenom ti to nakecal, nic ti nepřišlo. Ty... Dal jsem jim e-mail, dal jsem jim Instagram, všechno prostě. Tak na někoho? Jo, mám i přímo na to typka, že jo, a prostě takže říkám, nic mi zatím nepřišlo, takže nebudu přeskakovat, ale když přijde, tak je to super, že vlastně jsem tam i si vydělal na ten výlet, vlastně dá se říct. A viděli jste teda z toho video, já jsem zvědavý, co tam teda bude všechno, ale vyplatilo se teda? Nelituješ ničeho? Hele, vůbec. Bys to lidem tam letět příště? Jo, hele, byla to spontánní akce, takže než abych seděl o víkendu doma, tak jsem si to jako fakt užil. Potkal jsem tam ranec známých lidí, spoustu z nich už jsem znal, že jo, ale tak spoustu z nich jsem taky viděl poprvé. Johnny Minster tam byl, že jo, taky, tak to je super, že jakoby jsem šel vlastně v té ulici, na něj se stála hrozná fronta a on si mě všiml, slezl z toho podia a běžel za mnou se pozdravit. Tak to bylo prostě super, že jo. Potkal jsem na toho Medoxa a tak, oni mi říkají, že prostě mě znali a na Bolík Horst prostě, že znali a že a jako to. Jak moc velký Medox naživo? Obrovský, kámo. Je tak gigant. Kámo, ty ruce a jako jak je široký.
Budeme brát Kubu jako univerzální měřítko. Kuba je malej. On je gigantický. Kámo, oproti Medoxovi fakt, hele, ruka a předloktí, samozřejmě je i při těle jako dost. To je ten, co má ten rekord na ten axel? 350, ne, Medox, na bench. 350. Jo, jak se jmenuje ten, co má na ten axel? Bibi. To je, jo, sorry, já si je pletu, oni jsou dost podobný. Tak já nevím, kolik Medox může vážit. Je dost podobně. Medox váží třeba 170, 180, kecal bych, jo, nevím přesně, ale je fakt obrovský. Ten Jim Reaper ještě, ten je ještě větší, prostě ten má fakt takovýhle předlohu. Protože když my jsme byli to, ty vole, a když jsme byli v Iron Addicts, tak tam byli i Bibi i Medox, že tam byli oba dva? No jasný. A takže si je pletu, protože jsme je viděli oba. On tam Bibi nebyl, jaký. On se jmenuje jako, on se říká jako Hulk, ten druhý, on nějaký ten blondětej knír. To nebyl ne, ten, to není ten samej? Ne, ne. Tak Iron to byl Bibi Hulk je, a Medox, jo. Iron Bibi je jiný. Takže Medox je fakt obrovský, no. Oni mi říkali, že tam je challenge jako dát opáčka ze stovkou na bench, jenomže já už jsem měl za sebou tři tréninky, prostě já říkám, kuci, já jsem teď tlakoval stovky a oni, cože si tlakoval, říkám, no, stovky. A on, kolik si jich dal, říkám, a dvě opáčka je moje PR-ko a on. A hned, víš, prostě, protože on říkal, já jsem jich dal čtyři opáčka ze stovkama. Pej to, jestli dáš dvě, tak to seš prostě šílený. Kam jo, mě to baví. A kolikrát dávali tu stovku? Hele, myslím si, že 70krát to tam někdo dal. A full range? Asi myslím, že Medox. Úplný rozsah? Nebo zkracovali to? Zkracovali. Tak, kámo, taková klasika, víš co? No, to prostě nejedeš full range. Tak, prostě, tak ano, tak to prostě pumpuješ, víš co, no. O tom to je. No a potkal jsem třeba tu Rebeku, co vyhrála VSM, která první ženská vlastně, co zatáhla 300. Ještě tu černošku, ta nevím, jak se teď jmenuje, tak ta první dřepla 300, že jo? Tak vám říkám, že já jsem byl z nich nejmenší. Z těch holek. No, z těch holek. Jako fotil jsem se s nima, protože oni tam vlastně měli ještě jednu challenge. Já jsem ještě tam jel jednu challenge, oni tam měli vlastně to frame, který, co tu jak se tomu říká? Ohrada. Ohradu, vlastně co se nosí, tam měla 300 kilo, kdo ji udrží nejdýl. A já jsem na to jenom koukal a nechtěl jsem tam jít, ale šel přede mnou ten manžel té Rebeky, což je nějaký strongman, nějaký tý země, nevím, teď odkaď kecal bych, a on to udržel minutu 10. A já říkám... To pěkný. A já říkám prostě, ty vole, to dám. Tak jsem šel, no, udržel jsem to minutu 5, ale samozřejmě hned viděl, že jsem to udržel minutu 5, tak jakože se zaujalo je to, jako, ne? Tak se mnou bavili zase hned, prostě to bylo super. No, takže challenge tam bylo. Jak máš fakt, sílu prostě tak hnedka. Ale ono to, oni se, ty lidi mezi sebou prostě se jako respektujou, víš co? To je vidět prostě, oni sice, vole, tahají mordy, prostě jsou třeba nejlepší na světě, Medox je nejlepší na světě, prostě, nebo ten Reaper benchuje 330, že jo, nebo kolik, ale prostě oni tě cenějí, když to děláš taky. No, říkám, když seš silný, jak máš kámo. Ale i když jsi jeden z nich, že jo? I když ty seš třeba jiný, víš co, ty třeba benchuješ míň, ale zase vypadáš taky jinak, víš co, a oni to, tím, že oni to zvedají ty váhy, tak oni ví, co tě to musí stát úsilí, i když takhle vypadáš, takže oni to jako cenějí, což je strašně super, že jo. A hlavně znají války a znají Larryho a znají prostě ty, že jo. Greg Dassett mě poznal, že jo, protože on o mě točil kdysi video, když jsem točil s Larrym, jak jsme byli v té Dubaji. On tam o mě říkal, že prostě vypadám jako atleticky dobře a že jsem jako mega silný. Taky, protože já jsem tam dal 344 krásy, nebo kolikrát jsem to tam dal, pětkrát, nevím. Takže to bylo jako taky super, že jo, že mě vlastně poznal. Víš co? Ten má na YouTube kolik? Ve 100 000, to by měli reakční nevím kanály poznat ty, o kterých točí. No. Takže jo, hele, já jsem si to užil, no. Já jsem si to užil, bylo to super. A trošku mě tam svrbili prsty, protože tam byl Arnold Classic jako amatérská stromenská soutěž. Tak svrbili mi prsty, no, trošku. Jo, že bys jako na něčem nepohořel tam, že to bylo dobrý? Bylo to hezky udělaný, super vybavení prostě a ty váhy, jakože ty vole, kdybych tam měl vybavení a mohl se přihlásit, tak bych šel. OK. Jo, bavilo mě. Dobře, co nějaký zážitek, Hanzi? Co se poslalo, kromě té letenky? Ty vole, no se, hoši, byli jsme na bytě, ten týpek, který to vlastně, ten barák se jmenoval, byl to zase nějaký Ahmed, jmenoval se Náser. Náser bylo jeho jméno. Smrdilo to takovou zatuchlinou. Nevím, prostě, jestli tohle můžeme tam dát. Jo, můžeš tak. Byl to nějaký Ahmed a jmenoval se Náser. Vždyť se tak jmenoval. Ale Ahmed, co to je? Oni to podle mě nevyslovujou Náser, ale Náser. Náser si. No, takže jsme měli celý barák pronajatý. Tam byl Náser pořádnej. A hele, bylo to ten typický barák, hoši, jak jsme byli v Ipswichi.
úplně to stejný, kámo. To máš všude stejný. Taková zatuchlina prostě vlhký, z toho baráku, vlhký. A natralo mě, že tam byla vana jako masážní, ale nefungoval kohoutek na teplou vodu v té vaně. A říkám si, že to určitě bylo schválně, aby tam ty lidi neplitvali tu vodu. Myslím si prostě, protože jediný kohoutek, který nešel, byl v té vaně. No tak jsem první den normálně tam našel hrnce dva velký, tak jsem přelival teplou vodu z umyvadla prostě, protože jsem si chtěl vanu. Pak už mě to přestalo bavit, tak jsem si tam vyřezal ty petky, vole, udělal jsem si takhle okap. Z umyvadla, víš co, a tak šikovnej. Pustil jsem tam teplou vodu a hele, měl jsem lázně jak svině, jo. A týpek, doufám, že to náser uvidí, vole. Tak jsem ho podělal. No, takže hele, barák. A jídlo nějaký? Hrozný. Jo, hele, nakoupili jsme zase nějaký stračky. Zase ty rychlo. No. Fakt. A řeknu vám hoši jednu věc. Koupil jsem tam i nějakou fitness krabičku, jakože to vypadalo fakt docela dobře. Koupil jsem i nějakou kaši s nějakou jebkou, prostě vypadalo to fakt strašně. A koupil jsem úplně nejhorší věc, co jsem si myslel, že prostě se pobleju. A byla to jako mushroom polívka prostě v takový krabici jako od mlíka. Prostě hotová polívka. A říkal jsem si, tyvo, já jsem to vylil do talíře a říkal jsem si, z toho se pobleju, prostě to vidím. Nejlepší věc. Z toho všeho, co jsme ochutnávali, to byla nejlepší věc. A to nejlepší, co jsem jedl v Anglii, bylo KFCčko, sorry, ale prostě něco ostatního se tam nedá žrát. Fakt. Nedá se tam žrát. Nějaký prostě dobrý snídaně jste byli nebo vůbec? Ne, já jsem koupil vajíčka, slaninu, nivu a udělal jsem klukům snídaní. Protože to bylo to nejlepší, co jsem nivu mohl. Nivu asi nekoupil, ne? V Anglii. No, takový plesnivý. Modrej sír. Plesnivý sír, vole, modrej. Koupil jsem nivu a tam to pravá jeho česká. Jo. Pod desku. Prostě plesnivý sír, ty vole. Ale jediný, jako, co je fakt dobrý v Anglii, mají Marks & Spencer a tam to funguje jako bistroj, že to není jenom krám s hadrama a s potravinama. A tam mají dobrý sendviče. Oni tam dělají fresh sendviče a ty jsou dobrý, ty jsem tam jedl. To bylo takový, co hele, my tam chutnalo. My jsme hodně jedli na tom expu, protože jsme tam fakt byli celý den. A tam byly prostě burgery různý a takový, takže tam jsem jedl, jo, ale snídat jsme snídali a v krámu jsme mohli jediný pořádnýho, co si koupit, tak čokoládový mlíko. Takže kámo, Samsulek, vole, speciál. Takže jsme si koupili čokoládový mlíko, já jsem si vzal protein pistáciový, takže jsem to dával zase ještě protein do toho mlíka a cerály a to bylo všechno. Okay. Prostě. Ale Janko už to lívnul, evidentně nejlepší čas skončit. No, evidentně víme, kdo má nejhorší prostatu z nás. Takže, chcete ještě o něčem mluvit? Asi se vrhneme na ten bonus a Sapčám tam poví o svých snoubencích, kde skončili, proč vlastně, takže řekneme si to tam ještě, jo? Tak, dámy a pánové, vážení diváci, toto byl fantastický podcast epizoda 43 po delší době s tím, že budeme točit příští týden. Co? Využijem ještě Kubu příští týden. Ještě to dajou, ne? Že odletíš. Tak myslím si, že jo. Tak jo, ještě využijeme Kubu, bude tady nejspíš nějaký host, protože Sapča s Jánkem jsou na nastřelení vlasů. Jenom já. Jo. Sapča je doprovod. Kdyby Sapča přišla ještě, že by to měla nastřílený jiný. A teď Janko, tady ty blondětý vlasy, ne? Ty jemný blondětý vlásky. Víte, jenom bys tady měl. Mějte se krásně, vidíme se příště. Odběr zvoneček, napište nám, co si myslíte o dnešku, co jsme tady řešili a jdeme se vrhnout na ten bonus. Tohle byl Janko, čau. Sapča, ahoj. Pavlis, ahoj. Vendr, Hans, Kuba a za našimi přijímači náš kameramaster a zvukmaster Tomáš. Mějte se krásně. Děkujeme moc, že jste s námi. Přesně proto nechci natáčet ty bonus, já nechci jako pomlouvat tej bývalý. No ne, tak jak šel bych k ní, ať uvaří. Ať rovnou vím, dobře a dobře vaří. Že Borka třeba snese, když ten chlap není hezký a není to nějaký sex boy a tak to dále. To snese, no. Když má tyhle... Aj zlato. Sorry, jdem jenom ptát, možná se někdo ještě staví, víš, jakože... Nechodil by si holkou z mekáče. To ne, jestli je dobře p***a, vole, tak proč ne, když je hezká. Tenhle bonus je lepší než celý podcast.